Tak dobrý podvečer. Letní dobrý letní podvečer. Na začátku května se to šikne. Já vám tedy děkuju, že jste v tomto počtu se účastníte společného časoprostoru. A uvažoval jsem o tom už od rána, se přiznám. Teda ne, jako delší dobu, od té doby, co jsme vlastně tohle téma nějak se nám vykrystalizovalo. Ale je to zvláštní, že čím víc jsem o tom takhle jakoby uvažoval a meditoval o tom tématu, tím víc se rozbíhala nějaká synchronicita. A zdá se mi, že by možná stálo za to ten dnešek tomu jistému typu synchronicity, který s tím tématem souvisí, prostě věnovat a zkusit se na to podívat i hodně prakticky, nejenom teoreticky, ale i prakticky. A já jsem si, že jo, asi jste si všimli, že v tom názvu je to zesílení a to zešílení a že to vlastně jsou slova, která jsou velmi podobná. Někdo může zesílit a někdo může zešílet. Ku podivu, výsledek těchto procesů je poměrně dost odlišný. Hodně mě natchnul, mám dojem, že to byl Salvátor Dalí, který řekl, jediný rozdíl mezi mnou a bláznem spočívá v tom, že já nejsem blázen. To je takový osvobozující, že jo? Teda pokud už je o tom člověk přesvědčený, pokud nemá ty pochybnosti, že jo? Pokud si neříká, jak to teda vlastně je, jestli se opravdu zbláznil, nebo ne. A kde je ten háček? Kde je vlastně ten háček? A já jsem teda si řekl, uvidíme. A když jsem se vnitřně chystal na tenhle ten večer, tak jsem si říkal, stejně bude dobrý zahájit to nějakou exkurzí do minulosti a zkusit se podívat v té historii lidstva, kde se ten háček objevil. Kde se to vzalo? Jako, furt mám dojem, že ten pračlověk se obešel bez háčku. Jo, říká se, že u nás snad ten Amos Komenský, nebo který tam z Přešky nějak začal řešit, že jo? Jan Hus dokonce, že jo? Přesně. A teď jako, takže jemu za to vděčíme. Od pravěku jsme byli v pohodě a pak najednou přišel Jan Hus a to nesl z Přešky. Tak já jsem si říkal, že bych jako, že bych začal ten večer tím, že bych vám přečetl dva takový texty. U nich u jednoho mám pocit, že je teda bez háčku. A u toho druhého mám pocit, že je poměrně tam dost těch háčků. Samozřejmě je otázka, který přečíst dřív, ale já bych asi nejdřív přečetl ten bez těch háčků. Jeho autorka je Inelia Benz, kterou nevím, jestli znáte. Pokud ne, tak vám ji řadě doporučuji. Dokonce tady v Čechách je přeložená kniha, která se jmenuje Si čarodějka s otazníkem. A tahle ta paní, když jsem ji viděl poprvé na internetu, tak jsem prvních pět minut si říkal, přesně, je tam ten háček nebo ne. Jo, poněvadž mluví o věcech, které běžný zdravý rozum považuje za velký háček, akorát pak člověka napadne, jestli tím háčkem není ten takzvaný zdravý rozum. Jako, jestli on není tím háčkem, tím problematickým. Ona vlastně, když jsem ji poprvé viděl na tom internetu, tak mě to poslal nějaký klient, s tím, ať se na to určitě podívám, tak jsem si to teda rozklik. A měl jsem velkou chuť to vypnout, protože ta paní nemluvila ještě, mluvil nějaký chlapík v klobouku. A furt říkal, že to, co jako, čeho budu jako svědkem, co si můžu jako poslechnout, že fakt je úžasný. Jo. Hodně mi to připomnělo keltskou knihu mrtvých, kterou napsal nějaký německý chlapík, ten, co vymyslel ty pobyty ve tmě, jo, který ho si nesmírně vážím, velmi ho respektuju, ale keltská kniha mrtvých prostě, když jsem si ji teda koupil, tak jsem četl, vydržel jsem asi 40 stran, říct, že tohle fakt je něco jako úplně jiného a že
to vůbec není jako nějaký jiný knihy, ale tahle je jako opravdu úplně jiná, vůbec ne jako ty jiný knihy. A po 40 stranách jsem to prostě zavřel a vzdal jsem to prostě, jo, nevydržel jsem to. Podobný pocit jsem měl tady u toho chlapíka s tím kloboukem, který mi furt vysvětloval, že tohle určitě jako si nesmíme tak ujít. Až mě málem donutil, že jsem se to tady nechal ujít. Ale pak se objevila Inelia Benz a on mi říká, vy jste se tady vyskytla dost specificky, že jo, na té planetě. Vy máte tady takový specifický úkol. Jo, jo, to mám, hodně specifický. V čem spočívá specifičnost našeho úkolu? Já udržuju vibraci na nejvyšší možný úrovni. Už to mě začalo zajímat. Jsi říkal, ty, to může být taky schýzka. Ale taky ne. To se ještě nedá poznat. A ten váš příchod na tenhle svět byl takový dost specifický, že jo, jste říkala. Jo, jo, byl hodně specifický. Já jsem půl hodiny předtím, než jsem se narodila, ještě spočívala v těžišti vesmíru. Než jsem se do tohoto těla narodila, půl hodiny předtím jsem ještě spočívala v těžišti vesmíru. Tak jsem si říkal, já se dobrý, dám tomu ještě 2 minuty. Aha, říká ten chlap. Jak jste se teda do toho těla dostala? Vždyť jako my věříme tomu, že ta duše si to tělo staví, takže jako přece jste si za půl hodiny nepostavila to tělo. Jako. Po půlhodinovém těhotenství většinou se ještě nerodí. Tady u nás na zemi. A on říkal, jo, jo, to bylo tak, že ta duše, která si to tělo postavila, byla dotázána, zda není ochotná to tělo uvolnit pro mě. Duše řekla, jo, já to klidně uvolním. A proto jsem se tam narodila takhle. Tak jsem si říkal, dobře, dobře, ještě chvilku počkat. No a pak říkala, ono totiž, já jsem na té zemi nikdy nebyla, většina duší se tady připravuje, většina duší tady má víc těch zrození, takže to není pro ně tak divný, vlastně, že jsem narodila sem. A já jsem zpočátku měla to přirozené vidění, těch 360 stupňů. Akorát jsem pořád zakopávala. Protože jsem furt před sebou takhle vepředu měla takovou skvrnu tmavou. A moje maminka mi říkala, Inelie, ty se musíš dívat očima. Protože to, co je ta skvrna, to je tvoje hlava, víš? Ty přes svoji hlavu nevidíš ty schody a proto pořád padáš. No a tak mě to začalo zajímat. Říkal jsem si, tato ta paní je fakt zajímavá prostě, jo? A svým způsobem jsem byl víc a víc přesvědčený, že právě to, co ona sděluje, je čistý a ryzí. Takže teď vám přečtu to, co ona píše o temnotě, protože ty mě úplně nadchla. Tohle já se svýma klientama řeším fakt už hodně dlouho. A je to napsané v roce 2010. O povaze temnoty v našem dualitním světě. Když jsem byla velmi mladá, a lidé mi říkali, že světlo nemůže být bez temnoty a že když netrpíme, nemůžeme si užít dobré časy, cítila jsem, že tento názor je špatně. V minulých měsících, je to psáno v září 2010, jsem úzce spolupracovala se 3 výjimečnými pracovníky světla a jedním nedualitním člověkem, abych naši planetu a náš druh připravila na změny roku 2012. Práce zahrnovala převzetí klíčových energetických center od temnoty. Ano, od temnoty. Pro tuto energii nemáme jiné slovo, můžeme ji nazývat elitou, šedou eminencí v pozadí, náboženstvím, ilumináty, jakoukoliv nálepkou chceme. Ale pravda je, že jde o skupinu bytostí pracujících skrze temnotu. Po převzetí těchto mocenských center jsme je vrátili zpět Zemi. Tato práce byla také ulehčena a podpořena stovkami pracovníků světla na planetě Zemi. Jednou z věcí, která mě při práci poněkud překvapilo, bylo, že když jsem se dívala na Zemi, byla čistým světlem. Poté, co byla centra odebrána temnotě, stala se čistým světlem a proudící energie byla čistým světlem. Když jsem se snažila to prozkoumat a pochopit, přišly mi různé informace, které mi ukázaly důvod pro tuto práci a její charakter. Od června 2010 chápu, že jsme v nevyvážené, v uvozovkách špatné, struktuře duality. Ve struktuře, kde jsou polarity na špatných koncích a způsobují oddělení, utrpení, rozdílnost. Myslí se tím ta rozdílnost, která nám vadí? Jo, ne ta, která se nám líbí.
že nás to prostě sere, když někdo jako, to má jako jinak. Nemá to jako v pořádku. Kdyby byla dualita ve svém správném uspořádání a konfiguraci, utrpení ani pocity oddělení by v našem světě nebyly. Otázkou tedy je, kam se temnota poděje, když dosáhneme vyváženého uspořádání. Přišla informace, že toto špatné nastavení ve světě bylo záměrně navržené a provedené lidmi za účelem zkušeností zneužití moci té jinakosti. Později se ukázalo, že tato špatná struktura by se bývala vrátila do správného uspořádání už velmi dávno, ale bohužel bytosti, které byly schopné vidět moc v bodu, kdy se vytváří, ji užili k udržení struktury ve špatné polaritě po mnohem delší dobu, než bylo původně zamýšleno. Tak většina pracovníků světla začala pocitovat frustraci, únavu, stesk po domově, neboť zkušenost špatného uspořádání duality trvala příliš dlouho. Mohli pocítit a vyjádřit hněv a bitevní únavu. Pak tady mluví o nějaké minulosti, o tom, že pracovníci světla vlastně se rodí na této planetu už velmi dlouho a velmi dlouho jsou frustrovaní, protože v podstatě nemají žádné kompetence, to se mění opravdu až v poslední době. A velmi mě zaujalo tady to, co říkám. Když temná bytost na člověka či místo zaútočí, prvním impulzem, který se v nás probudí, a myslím, že to známe všichni, ji zničit, zneškodnit. Ale moje vyšší já mne zastaví a jsem vedena, abych se na tu bytost soustředila. Neboť když se na ní soustředím, může být integrována zpátky do jednoty. Tato metoda integrace je pracovníky světla interpretována jako vrácení temné bytosti zpět do světla. Avšak tak tomu není. A to je klíčové. To je totiž to. Seš temnej, já tě prosvětlím. A bude to dobrý. Hubelec. Podstata je v tom udržet temnotu a světelnost v harmonii. Když je někdo temňák, tak ať je klidně temňák. To je jeho věc. Pokud je to v harmonii dynamický, tak kde by měl být problém? Proto to ona taky říká, avšak tak tomu není. A to je klíčové. Existuje jednota vyrovnané a správně vyrovnané duální reality, kde jsou obě polarity správně uspořádané a připojené jedna k druhé jako dva magnety. Tak vytváří rozsáhlé, sjednocené a stabilní pole. A potom je zde jednota, která je zdrojem všech realit a všech vesmíru. To jsou dvě odlišné věci. Je to jednota, zdroj, kam temnota odchází poté, co je integrovaná, ne světlo. Světlo by řeklo, temnotě staň se světlem. Ne, vrať se do jednoty. Tam už není ani světlo, ani temnota. Proto říkají Číňani, když řekneš Tao, už to není Tao. Už je to mimo lidskou představivost vlastně. Takhle dál ona hovoří, myslím, ten text je poměrně dlouhý, nechci ho tady číst celý. Kdyby vás to zaujalo, tak si myslím, že to fakt stojí za to. A ona tady pak mluví o nějakém snu, který měla už jako úplně malá. Ten se mi moc líbil. Tady. Když jsem vyrůstala, stále se mi vracel jeden sen. V tomto snu byly dva vesmíry. Jeden byl vesmírem světla, druhý byl vesmírem temnoty. Ve vesmíru světla bylo všechno krásné, šťastné a harmonické. Ve vesmíru temnoty bylo utrpení, otroctví, znečištění. Stvořitel rozhodl, že tyto dva vesmíry se budou učit jeden od druhého. Kdyby se spojili, jejich evoluce by byla ohromující. Nebo něco podobného. Zkrátka jsem ve snu cítila, že je to dobrý nápad. Světy nemohly být spojeny, protože byly přirozeností zcela odlišné a nemohli se navzájem vidět. Stvořitel tedy rozhodl, že udělá bytost, která bude jak světlá, tak temná. Tato bytost byla výtvorem, který měl jeden jediný účel, a to sice vstoupit do každého z těchto vesmírů a nakazit ho opačnou barvou. Nejprve bytost vstoupila do vesmíru světla, byla přivítána s důvěrou a láskou, avšak kdokoliv se jí dotkl, onemocněl neznámou nemocí, trpěl, ptal se po smyslu své existence, nebo dokonce zemřel. Poté, co bytost
tak to nakazila několik tisíc planet, šla do vesmíru temnoty. Tady je vynikající pragmatické konstatování. Protože však temnota již napadla vesmír světla, stal se pro vesmír temnoty viditelným a ten se mohl připravit na ten útok z vesmíru světla. Když bytost světla a temnoty vstoupila do vesmíru temnoty, byla přivítána s nedůvěrou a rychle zotročena. Nicméně, kdokoliv s ní přišel do styku, byl nakažen světlem a začal trpět soucítěním, láskou a dalšími sračkami. To říkám já, ona říká nepopsatelný. Brzy bylo bytosti světla i temnoty pomoženo, aby uprchla. Člověk tam cítí nějaký příběh Ježíše, akorát víte, že křesťané to interpretují jinak, že ty mluví pouze o světle. Jo? Temnota je přisouzena na ďáblovi. Bytosti ve vesmíru temnoty nakaženém světlem hluboce porozuměly síle i slabosti vesmíru světla. Mezitím došlo ve vesmíru světla k pokusu pomoci temnotou nakaženým bytostem a napravit je. Při pokusu ovšem byly temnotou nakaženy i další planety vesmíru světla, které přitom pomáhaly. Došlo k uvědomění, že je potřeba dát je do karantény. A tak jejich obyvatelé poprvé zakusili, já si osobně myslím, to je to, o čem jsem chtěl vlastně mluvit, a myslím si, že to je někdy 4000 let před Kristem, kdy začal vznikat vlastně Egypt a Babylon. Jo, kdy, jak on tak říká, obyvatelé těchto světů poprvé zakusili pocit oddělenosti a odpojení od zdroje. V mém snu bylo světlo, které udělalo zábranu okolo nakažených planet. Světlo to bylo. Vládci vesmíru temnoty chtěli rozšířit své území na vesmír světla, proto na něj zaútočili, ale protože vesmír světla oddělil nakažené galaxie od zbytku, síly temnoty mohly vstoupit pouze na nakažené planety. Tady můj dětský sen vždycky skončil. A pak dál vysvětluje vlastně svoji práci a tak dále. Vůbec nechci to číst celý, jenom chci říct ještě jednu věc, která mě velmi zaujala. Ta autorka, překladatelka říká, že to má velmi blízko právě ke kabale, k židovské kabale. A je tady jedna výborná otázka. Tady myslím. Muž diskutuje a říká, staré paradigma na nás a naše životy má stále vliv. To mě opravdu zaráží. Nepřestávejte usilovat, píše tý Inelie. Ona říká, staré paradigma má na nás vliv pouze skrze staré programy, které stále nosíme. A pak je tady ještě jedna věc, tuhletu úroveň jako ukončení. V jistém bodě v minulosti, patrně před 5-4 tisíci lety, se lidská civilizace rozhodla hrát hru oddělení, neboť to je jediný způsob, jak hrát mocenské hry s ovládáním druhým a nízkofrekvenčními zkušenostmi. Nyní se z tohoto rozhodnutí a her vymaňujeme. Jsme stále méně ovládáni programy, egem a společenskou manipulací. Stále více vyjadřujeme sami sebe, beze strachu. Vyjadřujeme, kdo a co skutečně jsme, naše vyšší já. Vysokofrekvenční, plně rezonující, rozšířené vědomí, buďte svým vyšším já. Z mýho pohledu, a to bych chtěl zdůraznit, ten text je velmi zajímavý, protože má mnoho metafyzických prvků. Když se na něj právě díváme skrze ten rozum, tak ten rozum občas prostě musí zůstat stát. A něco v nás možná říká, ty jako, lecos to vysvětluje. Lecos to se sakramentsky vysvětluje. Mluví o věcech velmi neuchopitelných a přesto se mi nezdá, že by tam vnášela ten háček, jestli se rozumíme. Přesto se mi nezdá, že by to bylo nějak komplikovaný. Byť je to nesmírně náročný, asi takhle bych řekl. Je to náročný. Pro rozum běžného člověka je to náročný. Když si ještě představím, že někdo je zvyklý dívat se třeba na televizi a číst noviny, které jsou banalizované a bulvarizované, ty mu vytvářejí obraz o realitě, tak jak potom může vnímat takovýhle text? Jak může vnímat takovýhle sdělení? Jo? Jasně, že to může nejjednodušeji to odhodit jako blbost. Jo? Nesmysl, nějaká magorka, prostě, co tady půl hodiny říká, že prostě ještě tady byla půl hodiny před zrozením a co jako zakopává o vlastní hlavu. Jako, nám tady bude něco povídat. A pak teda přečtu ten druhý text, jo? Protože ten se mi zdá, že by mohl naznačit to, o čem chci mluvit, jo, tu rozdílnost.
snad to najdu, proboha. Myslím, že to někam ukládám. Tady. Někdo mi prostě poslal mail, jo. Psal nějakou dobu, měl to takovej zvláštní vývoj, až se to proměnilo v určitý typ stalkingu. Já jsem se poměrně tvrdě ohradil a ten člověk se omluvil a řekl, že to píše vždycky, že je ožralý a že ho to mrzí. Začal nejdřív tím, jako, jak si hrozně váží, jako toho, co tady děláme a pak najednou jsem si říkal, aha, on to má asi nahoru a dolů, tady to si myslím, že byl v nějakém stavu hodně specifickým a já bych tento stav právě označil jako stav poznamenaný tím háčkem. Že tam je ten háček, tam je to zešílení. A on píše. V předmětu je napsaný archetyp. A dále pokračuje. Existují lidé, kteří chtějí zabíjet a proto zabíjejí. Proto tuto činnost provozují. To vám patrně uniklo. Lze mluvit hypoteticky a teoreticky. Přesně do chvíle, než dostane člověk kulku do lebky a potřebuje pomoc. Potom člověk potřebuje pomoc. Nikoli filozofický výklad životních situací, které mohl ve svém životě vymyslet lépe nebo hůře, kdyby chtěl, anebo nechtěl. Jak navrhujete, vážený demagogický idioté, pane Pierre Lachaise. A pokračuje. PS. Jaroslav Hrušek je blázen. Sám jsem zažil v životě hodně nepříjemných situací, tudíž jsem nechápal, jak může být někdo takhle veselý, jako malý Jarda. Když nemá otce ani matku na Sázavě v jezerní kotlině, ale pouze prasečí hovno a kotlík navíkali v Praze. Hod má někdo štěstí a někdo nemá štěstí. Režisér Vilan Poltikovič je totální blázen. Jako konec konců všichni, které živí státní televizní české vysílání celý život, stále ještě do dnešní doby. Potom kdo si ještě snad někde v těchto z těchto exotických blbců vyhrabal z veřejného hnoje pan Kafku. Pan Kafka má cukrovku, nemá nohy a je celoživotním alkoholikem na první pohled. Jeho odporné dotírání na ženy všech věkových kategorií, kterých se mu jaksi patrně v životě nedostalo, je mimořádně povzbudivým duchovním impulzem k lásce. Je to zvláštní. Záměrně jsem vybral dva úplně odlišní, jaksi vybračně odlišní pohledy na tento svět. Myslím si, že nevím, jak to má jako každý na tomhle světě, ale domnívám se, že tenhle ten druhý, že nám je něčím, nechci říct, že nám je bližší, ale bude nám asi známější. Asi budeme trochu víc vědět o tom, co to je ta nízkofrekvenční úroveň, co to je jaksi tento druh toho pohledu, jo? Co to je to bláto a to bahno, ze kterého se člověk dívá na ten svět a jakým háčkem se vlastně do něj dostává. Co to je ten moment, ve kterým přestávám se účastnit proudu života, protože jsem se začal identifikovat s nějakou představou. A ta představa říká, měl bych někým bejt, nebo neměl bych tímhle bejt. Jak to, že já tím nemám bejt a on tím je? Najednou vznikne to, co tam píše ta energie. Oddělení, izolace, smutek, frustrace, pocit, že člověk je na to sám, že žije mezi 8 miliardama idiotů, robotů, který vlastně vůbec nic nechápou. Myslím si, že to je úroveň, troufám, že já samozřejmě mluvím ze zkušenosti terapeuta a samozřejmě v té své práci se setkávám s lidmi, kteří ne s těma těma. On taky mi pak psal někdy předtím, to jsem si říkal, poprvé jsem zaznamenal, že je tam nějaký problém, poněvadž mi napsal. Jako, uvažuji o tom, že bych se u vás stavil na konzultaci, ale zaplatím 2000 za obhlídku jakýsi jurty. Někde, kde jezdím na kole každý rok.
tam jsem nějak měl dojem toho háču. Že jedná o takový nějaký háček. Jako. Je to tak asi podobný, jako kdybych já jako terapeut prostě seděl v tom křesle a říkal si, hodinu a půl těhle keců ještě prostě vydrží. A dostanu prostě koruny. Proto to by se sakra dělal. To je to zvláštní. Jo, je to, myslím si, že tam někde právě je ten háček. Tam někde je to, co krásně řešil ten guru Jara těm morháčkům. Problém byl snad jenom v tom, že on možná tu ženu nějak odháčkoval, ale zároveň ji zaháčkoval. Že? Můžu vám říct, že jsem měl dva případy, kdy jsem to mohl konzultovat přímo jako během té konzultace, že jsem mluvil s lidmi, kteří byli osobně tímhletím zasaženým. A takhle to ta jedna žena přímo pojmenovala. Ona říkala, to je pravda, on mě opravdu odháčkoval. Já jsem jako z tohohle pohledu byla osvobozená od toho nejbližšího partnera, ale zaháčkoval mě na sebe, jako vlastně pan guru Jára. Takže pojďme se ptát, kde se teda ten háček sakra vzal? Domnívám se, že a naprosto souhlasím s tím, co tam píše ta Inelie. Když se díváte vlastně na vývoj lidské civilizace, tak to není tak, že by civilizace tady byla 4000 let, anebo 6000 let. To není pravda. Stopy lidské činnosti jsou tady starý milion let, 2 miliony let, přinejmenším, a zase se to posouvá, pořád se to posouvá dál a dál. Mě velmi zaujalo to, co píše Eliade, když říká, nejstarší ohniště bylo objeveno v Číně, je starý 450 tisíc let. Ohniště. Už tam někdo seděl. U toho ohně. Trochu problém pro naše úvahy vzniká, když si povšimneme, že vedle toho ohně jsou ohořelé lidské kosti. To je trochu nepříjemné. Tam nějak jako je člověk donucen uvažovat, proč před 450 lety, tisíci let, někdo jako upejká si jinýho člověka na ohni. A proto si myslím, že neuděláme chybu, když se zeptáme, jaký je princip toho lidojedství. Jaký je ten princip vlastně? Když Indiánům vysvětlovali křesťanství misionáři, tak Indiáni, když už o tom začali uvažovat, tak řekli, nezlobte se, vy nám říkáte, že jsme primitivové a přitom vy pojídáte tělo svého Boha a vy pijete jeho krev. To jsme mi nikdy nedělali. Tohle jsme mi nikdy nedělali. A vy to děláte. Určitý typ antropofagie, tedy lidožrouctví, vlastně je obsažený i v tom křesťanství, který považujeme za takový jako velký vrchol. Tam se pojídá tělo Boha, tam se pije jeho krev. Tak jako v pohodě. Účastním se tím vlastně něčeho. Když zkoumáme podstatu antropofagie neboli lidožrouctví, tak dospějeme k jednomu jedinému zdroji, který je ale pochopitelný a samozřejmě v různých formách přetrval až do dnešní doby. Neboť, jestliže například nějaký ten primitiv, on to vyprávěl ten Vilém Poltikovič, jak on mu to tam říká, že ho živí ta státní televize, prostě proto, který ho živí státní televize. Chudák na nic lepšího se ještě nezmohl. Mimochodem Vilém Poltikovič, který mě fascinuje jednou svou příhodou, když vyprávěl, že někde natáčel v buddhistickém klášteře. Celý den tam natáčel nějaký dokument a večer říkal, kam bych si tady mohl lehnout, a ty buddhisti, bylo to někde v džungli. Jo. A buddhisti říkali, tady nemůžeš spát, jako tady světce člověk vůbec nesmí spát. A já jsem si myslel, že tady bych se lehnul jako kadeřin. No ne, to určitě ne. Nemůžeš znesvětit tento prostor, jako tím, že by si tady přenocoval. Aha, a co mám teda dělat? Běž do vesnice. A kde je vesnice? Tady, takhle. 20 kilometrů tímhle směrem. A on říkal, že se setmělo, on šel tou džunglí, cestu hledal podle řičích
řidčího porostu, že tam trošku víc viděl nebe a okolo řvali ty zvířata prostě. A když nám to vyprávil, tak Jendrušek mu říkal, bál jsi se? A William řekl, to by mi vůbec nepomohlo. To je prostě tenhle ten druh trotla. A on říkal, že někde natáčel nějaký dokument právě s těma lidojedema ještě v té Amazonii nebo kde, nebo v té oceány. A že takhle seděli právě s těma chlapíkama a něco tam spolu natáčeli a právě ty indiáni mu říkali, vás ještě jíme. Neboj, tebe nesníme. Tebe ne. Ale jako normálně ještě jako sníme, jako bělka. Ale tak se člověk musí ptát, proč? Proč, sakra? Co k tomu toho, tu lidskou bytost vede? Zvláštní je, že když zkoumáme duchovní podstatu lidožrouctví, tak je právě jednoduchá a právě od těch kmenů se můžeme ještě dneska dozvídat, že určitý typ iniciace například na bojovníka, na toho lovce, spočívá asi v tomhle. Vyrazíš mimo svůj kmen, ulovíš si chlapa, a nebo on uloví tebe. To si vyber. Buď si žere on tebe, anebo ty jeho. Ale rozhodně, pokud ho ulovíš, tak ho můžeme sníst společně, ty dostaneš nejlepší kousky, protože ty tím pádem získáváš jeho duši. To je ta podstata. To je podstata lidožrouctví. To je podstata tady této energie. Chci posílit svoji duši a nevím, jak to mám udělat jinak, tak se chovám prostě v souladu s přírodou, v jistým slova smyslu, která mi říká, zmocnil jsem se, přemohl jsem soupeře, zmocnil jsem se ho a sežeru jeho duši. Když konec konců, nevím, jestli jste někdy viděli, ale to způsobilý, když je hraju to rugby, právě tam někde od někud z toho Nového Zélandu, že je tu haku, jo, která říká, sežeru tě prostě. A opravdu ty soupeři jsou z toho trošku spletení, jako, protože ten pocit jako mají. A je oprávněný, neboť tento způsob vlastně pracování s energií říká toto. Říká, já se zmocním tvojí duše, já se zmocním tvýho vědomí. Proč si myslíte, že se používá manipulace s kolektivním vědomím? Proč se jako technologie, kterou máme, nevyužívá k tomu, abychom se navzájem obdarovávali? Proč se využívá k tomu, aby jsme se zmocnili toho, co si ten druhý myslí? Proč mu ten jed strkáme do hlavy, už když je malý? No, protože se zmocňujeme jeho duše. A čím víc duší se člověk zmocní, tím je jako vlastně na tom líp, že jo? Tam někde bych řekl, že možná, i když jako je fakt, já nevím, je zajímavý, že když potom my jsme objevili Indiány v Severní Americe, tak už to tady nebylo. No, možná, že před 450 tisíci lety, když ta bytost ještě byla víc zvíře než člověk, tak se to dá chápat. Dá se to chápat jako nějaký teritoriální boj, jo? Jako něco, co v té přírodě je vlastně samozřejmé a přirozené. Ale jestliže tato, řekněme, tento druh směřování energie, který vede k tomu, že moje síla narůstá s tím, když se zmocním energie jiných lidí, paradoxní, velmi zvláštní, velmi přírodní, ale velmi nelidská, se někde vlastně začne rozdělovat ta cesta. Mně to přijde, že to je podobný, když uvedu teď příklad, který se mi zdá, že je daleko praktičtější a daleko dostupnější. Když pozorujete lidi, jak spolu komunikují, tak můžete někdy, poměrně bohužel často, vidět, že usiluje jeden o to, aby měl jako lepší pravdu než ten druhý. Aby byl přesvědčivější, aby se zmocnil zase, je to ten způsob, jo? Tady toho. Indiáni se tomu docela smějí, protože říkají, vám nestačí energie, kterou máte od slunce? Připadá vám jí málo? Když se naladíte na skutečný zdroj, tak přece vám nemůže nikdy chybět energie. A navíc nemůžete ani jako jí brát nějakým lidem, že? Naopak, vy jim ji můžete poskytovat, protože prostě normálně v pohodě tady je všude spousta. Jako. Vždycky si představuju ty auta, které mají v té nádrži ten benzín. A ten benzín furt ubejvá, že jo? Oni nám prodávají špatný auta. Tam nalejete plnou nádrž a prostě jedete a najednou je tam míň, furt je tam míň, jako.
proč nemáme auta, které jako tohle neřeší? Protože jsou napojený na skutečný zdroj. Jo? Možná, že kdyby jsme byli napojeni na ten opravdový zdroj, tak žádný auta nepotřebujeme. Že? V tom by to asi zřejmě nějak bylo. To bude asi jeden z těch problémů. Když chcete člověka invalidizovat, tak, tak mu dejte auto. Dejte mu všechny tyhle ty věci prostě. Jo? A on postupně zapomene, že tohle všechno umí. Jo? Že tímhle všem vlastně disponuje a že to je normálně v pohodě jeho, jeho síla. Že to je jeho potenciál, ze kterým se narodil na tenhle ten svět. Takže dovedu si představit, že to může být tak, jak říká ta Enélie, že protože totiž, když se vrátím zpátky k tomu, co jsem, o čem jsem začal mluvit, o tom Egyptě a o tom Babylonu, když sledujeme tu změnu, ke který došlo, samozřejmě ne ze dne na den, ale v jakýmsi plynulým procesu, tak ta změna spočívá v tom, přestávám se volně pohybovat prostorem. Naopak, usazuju se na jednom místě, tady zasadím proso, nebo co, a pak to místo chráním před nepřáteli. A tím proměním tu společnost. Tím proměním svůj způsob myšlení, zatímco předtím jsem se přizpůsoboval tomu prostoru. A známkou mý přítomnosti bylo to, že za dva dny nikdo nemohl poznat, že tam jsem, už jenom z bezpečnostních důvodů, to dávalo smysl. Tak v tuto chvíli já budu proměňovat ten svět ke svému obrazu. Jo, tento proces se nestal ze dne na den. Trval tisíce let. Ale rozuměl bych mu tak, jak říká ta Enélie. Možná bylo třeba vyzkoušet si, co to je to zneužití, jestliže mám mít nějakou moc a mám disponovat nějakou mocí a už nejsem jenom takový polozvíře, už začínám si uvědomovat vlastně sebe, jakožto lidskou bytost a jakožto součást nějakého celku a součást nějakého prostoru, tak to znamená, že mám přístup k nějaké moci a samozřejmě, že tu moc musím nejdřív zneužít, abych jako se na to sahnul, že jo? Akorát, že problém je ten, a to si myslím, že na to ona naráží, že zřejmě i vlivem tý hluboko uložený antropofagie, toho hluboko uloženého lidožrouství, který nebylo ještě překonaný, se mi to začne líbit. Místo toho, abych se zděsil a řekl si, ty vole, to je vtedy, jako prostě já jim řeknu, aby dělali vojáky, aby dělali vojáky. Já jim řeknu, aby vzali klacky a tamhle těm jako rozmlátili hlavy a oni to jdou udělat. Jako. To je přece divný. Ne. Začne se mi to líbit. Začnu si říkat, ty, jako, to je trále dobrý. Jako. Ono to funguje. To je skvělý. Jo, když se podíváte na stav na planetě Země v současné době, tak je neobyčejně paradoxní, že na jednu stranu se tady probouzí obrovské množství vědomých lidí. Stále víc a víc se jich probouzí. Ale zároveň tady ten starý model, o kterém tam mluví i ta Enélie, je jako čím dál efektivnější. Jo. Předloni to bylo procento obyvatelstva téhle planety, který disponovalo veškerým majetkem. Já jsem nedávno letěl letadlem včera. Anglie do Čech. Ještě jsem měl takový štěstí, že jsem seděl nad motorem a koukal jsem se dolů. Víte, jak poznáte, že jste přiletěli nad českou hranici? Ona takhle vidět není ze zhora. Jako, no. Je to žlutý. Je to žlutý, prostě ne jako ve smyslu, jako, že by tady Vietnamci prodávali trpaslíky. Jako. Je to žlutý prostě, jo. Jasně, že v tom Německu taky vidíte sem tam nějakou žlutou. Ale přelítnete tu hranici a je to kompletně žlutý. Jako. Půlka je žlutá, půlka je zelená. Zhruba asi tak. Jako. Ten mentální prostor vykazuje problém. Zcela zjevně. Ze zhora je to vidět. No, občas to vidíte, když takhle jedete po silnici, tak se taky říkáte, to je jako, jak je to žlutý. Já jsem zrovna pár dní předtím jsem ještě najížděl na dálnici od Budějovic, tak se spojuje od Budějovic a od Brna, se to takhle spojuje, že kousek asi 20 km před Prahou. A jedu a najednou vidím prostě laň. 10 hodin večer po té dálnici jde laň. Žádnej blbej srnec prostě, jo. Úžasná, vznešená laň se tam motá mezi těma autama. Co si říkal, ty, kolik asi tak aut ještě projede, že ještě některý srazí. A oni říkají, že žerou tu řepku, jak jsou slepí, blbí, sjetí, že jo, prostě jo, jako. A to nás nějak jako nezajímá, to hlavně, že přijdou ty dotace, ne?
z té Evropské unie. A já si myslím, že v tom je ten problém. Prostě se nám to líbí a mimochodem je to tak efektivní, že už to není procento lidí, je to 0,5% lidí. Který, oni už je mezi sebou. Mně to vždycky přišlo, jestli se máte na takovou tu hru, když jsme byli malí, že se vždycky někdo vleze až nahoru na ten kopec a ty ostatní se snaží ho tam usunout. Ale když ho někdo usundá, tak zase tam drží, on jako, než ho usundá někdo jiný. To je zvířecí instinkt, který je převedený do této technologie. Momentálně bych řekl, že na té planetě, já si myslím, že je to velmi zajímavý, jo? Že tohle je jedna úroveň toho vědomí, která jakoby drží tu planetu pořád v tom kroníři a od toho, a mezi tím tam je prostě pár miliard lidí, kterým to začíná docvakávat a který už něco taky jako si myslejí, nejenom to, co se jim jako říká, že z té televizní obrazovky. Takže já osobně to vnímám tak, že tam, kde začaly vznikat ty říše, ty mocenské struktury, že tam vzniknul ten háček, že to je ten háček a už se objevil ve starém zákoně. Je tam vlastně, jsou tam dva bratři, že jo? Jednoho má Bůh rád a druhýho ne. A jeden je pastevec a druhý je zemědělec. Už tam to je. Protože to, co chce pastevec, to nechce zemědělec. Ano, pan. A najednou se rozdělují lidi. Začnou bojovat sami mezi sebou. A proto bych řekl, když se teď vrátím, chtěl jsem ještě říct jednu věc. Doufám, že z toho, co říkám, je to zřejmé. Proč u přírodních národů nejsou ústavy pro duševně chorý? Nejsou tam. Protože tam, když někdo má nějaký jako trochu jinou zkušenost, jiný pohled na svět, tak ho normálně ventiluje. A je to integrovaný. Dokonce, to říká, já jsem ještě nedávno to zažil, když říkal nějaký Sioux, to říkal takový paní, která je jako zmrzačená a křivici. A on říkal takových, a ona, no, jsem taková nešťastná tady, prostě, no, jsem invalida. A on říkal, takový jako seš ty u nás, to jsou šamani. Úplně jiný úhel pohledu. Naprosto rozdílný. Tam je to přirozeně integrovaný, tam ten háček vlastně není. Zatímco tady, jako seš jinej, narodil seš jinej, seš kulhavej, nebo křivej, nebo já nevím nějaký, tak asi máš problém, že jo, prostě. A seš tím pádem jinolida. A když nejseš, tak neboj se, my ho s tebe uděláme. Dáme ti pomůcky. A připoutáme tě k chemickým preparátům. Takže proto bych chtěl v první řadě zdůraznit, že jestliže někdo má vážnější psychické potíže, tak se tam zbíhají dvě linie. Ta první linie je ta, o které jsem mluvil do téhle doby. Ta první linie vlastně říká, žiju ve světě, ve kterém něco nesedí. Král je nahý. Samozřejmě, že když budu říkat, že jak král má skvělý krásný šaty, tak můžu být přizpůsobený té realitě a můžu fungovat. Chodím do firmy, dostávám peníze, zaplatím složenky, funguji. A pak najednou se trochu něco začne měnit. Najednou si řeknu, ty, ale on ten král je fakt nahý. Tady je někdo, kdo mě reprezentuje a já se za něj stydím. To je v pořádku? Je nebo není? Takže myslím si, že ten, kdo má psychické problémy, by měl v první řadě, nebo možná, že by to víc měli chápat ještě ti druzí. Ten člověk, který má ty problémy, ten tomu vlastně podléhá. Jo, on je, řekněme, trochu citlivější, trochu méně stabilní, trochu zvychřený. Ale narazí na dvojí typ reakce. Jo. Teď mi to zrovna říkala úžasně jedna klientka, říkala mi já prostě jsem zoufalá, když vidím strach v těch očích těch svých příbuzných. Proto se s ním nechci setkávat. Vidím ten děs, jak se na mě dívají a říkají si, chudá holka. Co to je? Ona je o mnoho kroků dál, protože ona už si to dovolí. Tohle oni mají ještě před sebou. Ale oni by jí tahali do té normálnosti. Jako řekli by jí, hele, jako počkej, funguj. Buď trochu normálnější.
ve světě, který vůbec není normální. A on to někde hrozně pěkně píše Jung. On říká, často si říkám, zaplať Bůh, že tento člověk si dovolil být neurotický. Zaplať Bůh, že už se v něm něco děje, že už probíhá nějaký proces. Konečně se zhroutil. Neboť potřebuje vyrovnat nějaký hladiny. Že? Takže bych řekl, že to je jedna úroveň, kterou nelze jaksi vyškrtnout z těch, pokud chceme najít, řekněme, jak bych tomu řekl, přizpůsobený, ale v tom lepším slova smyslu, přizpůsobený pohled na duševní onemocnění, pak toto musíme vzít v potaz. Já jsem možná někde říkal ten příklad, který fakt jako mám do té doby, si říkám, do té doby jsem si říkal, asi se mi to jenom zdá, že něco není, že něco šejdrem. Jako. A od té doby už jsem si tím jistý, jo, protože v roce 2002 nějaký letadlo nalítlo do nějakých mrakodrapů v New Yorku. Já už ignoruju veškerý zpravodajství, takže já jsem se to dozvěděl, takže mi zavolala moje matka, úplně zhroucená, sesypaná, prostě v New Yorku nalítlo letadlo. A říkám, no, ale jsem viděl, že ona je jako zhroucená, tak jsem jel za ní domů, abych jí poskytl aspoň nějakou takovou jako podporu. A teď tam koukám, tam běží ta televize, že hned to všechno to líčej. Člověk je překvapený, jak už jsou všichni připravený. Jako, jo. Taková situace, člověk by to nečekal, že jo. Ale už tam sedí ten politolog. Vysvětlí, že ten Ben Laden, asi to teda bude on, Al-Qaida, nebo já nevím co. Tak zasvěcení o tom hovoří, že někdo dobře rozumí. A mezi nimi takový divný chlapík, pak jsem zjistil, že to je psycholog, který taky přišel na řadu a řekl, tohle je známka hlubokého onemocnění naší společnosti. Tohle je známka chorobnosti světa, ve kterém žijeme. Najednou byla písnička. Holky z naší školky. Po písnici už tam nebyl, měl nějaký jiný povinnosti. Je to zvláštní, jo? Je to nesmírně zvláštní vlastně. Jako když se podíváte na to z tohohle toho úhlu pohledu, tak si říkáte, proč se dneska člověk vlastně zblází? Jo? Proč dneska člověk vlastně dojde ke stavu vážnější duchovní choroby? A já si myslím, že, a to je právě, jak říkám, ten háček mezi tím, to zešílet nebo zesílet, ten háček je vlastně za A tady v této věci, ale řekněme, on to říká hrozně hezky jeden americký analytik, který říká, hodně lidí se ohání dětstvím, jaký měli jako špatný dětství. Víte, já už 50 let hrám někoho, kdo měl dobrý dětství. Nikoho jsem našel. Všichni jsme oběti výchovy. Všichni jsme měli strašný dětství. Za rodiče teroristy. Proč teda některý lidi ten problém mají a některý ne? V tom to přece nemůže být. Dětství jsme měli všichni hnusný. Ale všichni nekončíme blázinci. Takže ten problém je ještě trochu někde jinde. A zřejmě je v tom, aspoň takhle to pozoruju já právě v tomhletom určitým háčku, kde se domnívám, že ten, kdo opravdu dojde do vážnější duševní poruchy, musí v sobě mít ještě něco jiného. Já nevím, jestli je to kvalita, nebo jestli je to egoismus. Dokonce si myslím, že se to nedá ani úplně od sebe oddělit. Zdá se mi, že to, jak to chcete oddělit, jo? Když se ptáte, jako, kde je ego a kde jsou nějaký archetypy, že nejdřív je tohle a potom je tamto? Asi ne, že jo? Asi je to nějak dynamický a nějak kontinuální. Přesto se mi zdá, a uvedu takový příklad, v tom si já myslím, že je ten háček, pokud by ho člověk hledal individuálně sám u sebe, protože stejně nemůžeme nic jiného dělat. To, o čem tady mluvím, je to hřiště. Je to hřiště prostě. A jestliže jsem zjistil, že na hřišti už se vůbec jako neděje nic jiného než fauly, to mimo jiný říká tenhle ta Irene Benz. Tady na tom hřiště už probíhá jenom fauly a možná ještě tak před 200 až 300 lety je ještě občas někdo písknul. Dneska už se ani nepískají. Kouknete se na rozhodčího a on
prostě má jiný starosti. Sám je právě faulovaný. Tvrdě. Takže když si uvědomíte tady tu situaci, tak musíte možná připustit, že to je společný hřiště, na kterým se ale každý pohybuje vlastně sám. Pak už přichází v úvahu přece naše svobodná vůle. A co já udělám s tou svobodnou vůli, to je přece sakra moje věc. Do toho mi nemůže vůbec nikdo mluvit. Nebo může mi do toho mluvit taky, kdo chce, když jeho svobodná vůle mu říká, já mu do toho budu mluvit. To je taky možný. To je klidně možný. Ale jestliže ten háček spočívá v tom, zkusím to teďka vysvětlit na té nejobecnější úrovni. Mám určitý druh obrazu světa. Jednám na základě tohoto obrazu. Jestliže by ten obraz byl v souladu s realitou, tak když udělám nějaký krok, tak přinese to, proč ten krok dělám. Například sedím na židli a říkám si, mohl bych třeba vstát a jako jít někam jinam. Tak vstanu a jdu někam jinam. V tom případě vůbec není proč si klást žádný další otázky. Ale třeba se stane, že vstanu a propadnu se do propadla. Pak si myslím, že je na místě se zeptat. Do prdele jako? Co to je? Když to budu zkoumat, můžu dospět k tomu, jo, ono tam bylo propadlo, to já jsem nevěděl. Tam byla taková léčka, taková nástraha. A já jsem se do něj nechal chytit. To je to znamená, že reviduju svoje dosavadní přesvědčení a nějakým způsobem ho modifikuju v souladu se svými novými zkušenostmi. A tak mohu svým způsobem rozšiřovat svoje vědomí a zase znovu být v té realitě. Poněvadž jako to první, co zjistím, je, že místo toho, abych se došel pro vodu, tak jsem hladomorně, že jo, jsem se propadl. Problém nastane v okamžiku, kdy ten člověk toto odmítne připustit. V první chvíli se možná ještě řekne, tohle je nějaká trochu divná voda. A ve druhém momentě si řekne, ale hlavně, že je to voda. Sice jako mám hodně velkou žízeň, ta voda je taková, že úplně tu žízeň jako nehasí, ale taková zvláštní voda. A potíž doporučuji velmi jeden text, který je od Dostojevského a jmenuje se Zápisky idiota. Já nevím, jestli to někde neznáte. Vynikající. Vynikající. Jinak se to jmenuje? Ne, že mi to něco říká. Je to o chlapíkovi... Idiot. Ne, idiot je něco jiného. Ale já si myslím, že se to jmenuje Zápisky idiota, anebo... Je tam něco o tom, jak se někdo zblázní. Jo? Možná, že ten název neříkám dobře. Ale ten děj je takový. Chlapík stojí před obchodem a pozoruje svýho psa. A říká... Můj pes dnes obzvlášť pozorně jste zprávy od ostatních psů. Jaké ty zprávy asi tak mohou být? Možná mu tady... Jak? Já myslím, že už někdo si vzpomněl tady. Jedna slečna mu tady říká, sejdeme se ve středu. Já myslím, že nemusíte ještě svítit. No, takhle je to výborný. Jedna slečna mu tady napsala na roh zdi, sejdeme se ve středu. Proto je tak spokojený. A pak jde domů s svým psem a říká si, jak je to asi je být velvyslancem, být švédským velvyslancem v Leningradu, v Petrohradu. Jak je to asi je. A čím dál lépe rozumí svému psovi, sám už začíná číst ty zprávy, které on si čte na těch zvěch. Čím dál hlouběji uvažuje o tom velvyslanci v tom Petrohradu, švédském velvyslanci, který by mohl nastolit konečně ten mír mezi Ruskem a Švédskem, a to hluboký porozumění.
postupně se rozvíjí tenhle ten zvláštní druh. A myslím si, že utkvělá představa proto není úplně jako špatný pojmenování. Utkvělý představa. A končí to tím, těma postupnýma mezikrokama. Říká, velice zvláštně se tady chovají ke švédskému velvyslanci. Každý den mě sprchují velice ledovou vodou. Na noc mě přivazují k nějakou růž. A vůbec mě nechtějí pustit ke králi. To je zvláštní. No, je to zvláštní v tom, že se snažím, to, co se snažím vysvětlit, je, že namísto toho, aby člověk, jako třeba ta Inelie Benz, se podíval na tu realitu a podíval se skrz ní a vlastně dosáhl jakéhosi spojení s něčím, co je možná metafyzický, ale co svým způsobem vysvětluje tu realitu, opravdu ji vysvětluje a nemusí ji nějak jako překrývat, tak místo toho je tady demagogický idiot, věčně veselý Jára, debilní trotl v živé televizi a alkoholik, co obtěžuje ženy. Prostě. Bez ohledu na to, co se reálně děje. Zcela bez ohledu na to, co se opravdu reálně děje. A jestliže tady ten chlapík je prostě přivazovaný v ústavu pro choromyslný klůžku a schlazuje ho ledovou vodou, ještě neměli tu chemii tak dobře vyřešenou to. Ale on stále je tím velvyslancem švédským v Petrohradu. Na tom se jako nic nemění. Nejdřív samozřejmě ho napadlo, že to nemůže být přece on, ten velvyslanec. To ne. On přece nikdy nebyl velvyslanec. No ale chovaj se tak k němu, proč se k němu chovaj jako k velvyslanci. Ani neumím švédsky. Jo, chci tím říct, že to, že člověk nepustil ten háček, nepustil tu věc a nenechal ji volně plynout, že ho to postupně promění, postupně musí vlastně deformovat ten svůj obraz světa tak, aby odpovídal tomu jeho zaháčkování, tomu jeho konkrétnímu způsobu umanutosti. Jo, jestli se to týká židů, nebo milionářů, nebo řidičů, anebo mužů, žen, alkoholiků, to je úplně jedno. Jedná se o určitý druh toho, co by se dalo vlastně relativně velice snadno vyléčit, kdyby člověk připustil právě, že se ho to týká. Že proto to čte takhle, protože to je jeho věc. A pak je tu, že jo, strašně zajímavý fenomen projekce, který, já si občas říkám, tedy, jak by tenhle svět vypadal, kdyby byl bez projekcí. Skoro si myslím, že by se v něm nedalo žít. Jako, nevím, jak bychom to dělali. Jako, co by si člověk počal, kdyby aspoň dvakrát za den na něj někdo něco nevykřik? Co tam děláš? Svítí červená! To nevidíš! Debile! Jako, co bychom si počali? Co bychom si počali, kdybychom otevřeli noviny a tam prostě se mluvilo lidskou řečí. Jako, já jsem si vždycky představoval, že by byly večerní zprávy, by byly o tom, že by tam zavolal nějaký člověk a řekl by, já jsem dneska ráno se probudil ve skvělý náladě. Celý den byl bezvadný. Všechno fungovalo, synchronicita, jak hodinky. To by byla věc. Svět, ve kterým bychom asi možná neuměli ani žít. Svět bez háčků. A ten speaker by to tak vyslechl a řekl by, a jaké nové poznání jste si ze dneška odnášíte? Co vám přišel říct ten orel, který nad vámi kroužil? A mě by se ještě hrozně líbilo, kdyby jako na závěr toho, protože celý si to ještě dovedu představit, když na závěr toho čeká uvedu všech tepetek.
tohle nám se nezanáší. Takhle nejasné pojmy. Myslím, že to tenkrát řekl Klaus úplně na těm nadchl. Někdo myslím použil termín humanismus. Takhle nejasné pojmy, prosím, do rozhovoru nezanáší. A samozřejmě, že když potom chceme uvažovat, jak si dál, tak já bych si troufnul říct, že nemůžeme asi tak snadno zrušit situaci, která panuje na té planetě, už jenom proto, že má svoji setrvačnost, že má svoji jaksi zakořeněnost, že svým způsobem, ano, ta energie to říká přesně, prostě tak neživte ty programy. Neživte ty staré programy, nevěnujte jim pozornost, oni se rozplynou úplně sami. Ale to je postoj člověka, u kterého si troufám říct, že je natolik zdravý, že, jak ona to říká, rozvíjejte svůj bytostný potenciál. To je tak zhruba jediný, co tady má nějaký smysl. Pokud teda nějaký smysl hledáte. Tak rozvíjejte svůj bytostný potenciál, v tom si můžete bránit jenom vy sami. Že? Kdo vám v tom může zabraňovat? Takže já bych řekl, že to tam, kde jsme zaháčkovaní, myslím si, že vždycky poznáme podle toho, že nás to irituje. Já ještě řeknu jeden příklad, jo, protože samozřejmě tady Inelie Benson může být nějaká tady paní prostě výjmení prd, ale já jenom, že ke mně mluví, takže jako rozumím, jo, proto jsem ji tady uváděl. Ale pak mě nadchlo ještě jedna věc, myslím, že už jsem to někde na té přednášce jednou říkal, že jsme mluvili minulý léto s panem Kinským, který v tom Žďáru nad Sázavou má nějaký své latifundy tam zdědil a stará se o to. A on nám řekl, víte, jak si s mojí ženou vybíráme zaměstnance? My říkáme, no nevíme. Musíme se s mojí ženou shodnout. Oba nás ten člověk musí iritovat. Já jsem říkal, to je teda nesmírně pokročilý stanovisko. Většina lidí, se kterými mám možnost mluvit, říká právě lidi, kteří mě iritují, těm se přece vyhýbám. Proč bych si je měl dát ještě jako své zaměstnance? A ten pan Kinský řekl, víte, jestliže mě někdo irituje, znamená to, že s ním mám něco společného. Pokud ve mně nevyvolává nic, tak se od něj nemám co naučit. Nepotřebuju takového člověka ve svém životním prostoru. Co bych tam s ním dělal? Je pro mě inertní. A když mě irituje, tak to má smysl. A já jsem si tenkrát uvědomil, že řekněme ten šlechtický stav toho ducha, že to je asi něco, co dává ten smysl. Jo? Protože tam nějak tak jsem cítil, že ten háček tam je. Že to je jako v pořádku. Že tudy ta cesta může vést. Takže takhle to vnímám já. Jestliže chcete odstranit ten háček, tak nemusíte upalovat Husa, Jana Husa. Ale můžete háček použít tam, kam patří. A proto je rozdíl ve slovech zešílet a zesílet. Základ je úplně stejný. Rozdíl je jenom tady v tom, jenom tady v té jedné věci. A člověk to tam nemusí dosazovat. Ale může, to je jeho věc, když si to chce vyzkoušet. Ať si to klidně vyzkouší. Takže se domnívám, že nemusíme se tvářit, že realita není taková, jaká je. Stejně ho vidíme ve výsledku. Nakonec možná zjistíme, že všechno bylo úplně jinak. Mě říkala jedna kamarádka, že když její otec umíral, prvý dva roky umíral, stál u okna a koukal z okna a říkal dvě věty. Furt dokola. Ona říkala, že už ty věty ani neslyšela. Protože říkal jenom tyhle dvě věty. Dva roky říkal jenom tyhle věty. První, co říkal, bylo nikdy nevěř zrzavej. A pak řekl za 1000 let přijde velký žid a všem nám řekne, jak to bylo. A ona říkala, že až asi 10 let po smrti toho otce si uvědomila, že ta věta měla nějaký smysl. Že on jí tak často opakoval, že pro ní už smysl ztratila. Ale až za 1000 let přijde velký žid a řekne nám, jak to bylo, tak třeba nebudeme tak překvapení. Že už budeme odháčkovaní. Tak má k tomu někdo něco?
Já si myslím, že ty zrzaví, to je ta oranžová na semaforu. To je to, co vás má upozornit, že něco přijde. Určitě. Tak já doufám, že z něj nezešílíte a že bez něj zesílíme. A já jsem se zeptal, jste šachista. To jako šachy hraju rád, ale nejsem šachista. Já teď poslední dobou řeším takový fenomén té šachové figurky krále a královny. A já to všechny neumím, ale se tak jako připadá, že ta královna jako by chrání toho krále. Tak jsem se chtěla zeptat, jestli byste mi dal nějaký lehký psychologický výklad těch jako vlastností a těch vlastně symbolů těch královny a krále, těch jakoby vzájemných vztahů. To spíš jakoby zajímá v tom vztahu vlastně královny, protože její hlavní účel je jakoby chránit krále, aby teda on nestratil to království, ale připadá mi to divný, že je možný obětovat královnu, to království. Já si myslím, že by určitě jako první k téhle vaší otázce mě napadá, že šachy byly vytvořeny v patriarchálním světě. A že kdyby jako ženy měly tu potřebu v době matriarchátu vytvořit nějakou analogii šachů, takže by to určitě bylo obráceno. Všechno má svoji setrvačnost, ale jako šachy prostě jsou výtvorem patriarchálního světa a to je vždycky to, že jo, je to hrozně těžký, když se díváte na tyhle ty věci, o čem vlastně vypovídají, daleko víc vypovídají o mentalitě toho, kdo je vytvořil. Tedy myslím ducha, který je vytvořil, no, ducha doby, který je vytvořil. A to byla opravdu doba, ve které prostě dominantně fungoval patriarchát. Na druhou stranu myslím, že to má, že ty šachy nejsou úplně jako hloupá hra, jo. Tak to je trošku kompenzovaný tím, že právě pokud vím, tak dáma v šachách má úplně nejvyšší stupeň pohyblivosti. Právě. Král moc ne, že jo, ten taky jeden krok. Sice na všechny strany, ale jenom jeden. No, právě. Takže ono, já si myslím, že šachy jsou zajímavý tím, že to je archetypální struktura. Jo, že odráží určitě ty archetypální struktury. Že já jsem vždycky mě nejvíc bavil hrát šachy, když si představíte, že jsou to fakt dvě vojska, které se setkávají a v podstatě vy jste ten vojevůdce, jo, který rozvíjí tu bitvu. A máte tam k dispozici, já ani nevím to jste si někde přečetla, že královna má chránit krále? Mně to tak jako připadá. No takhle, tak, jo, tak to zase... Protože ten král, ten, kdo může toho vyhrát, že vlastně... Protože ta královna vlastně, já nevím, jestli ona může porazit jinýho krále. Samozřejmě, že může. Tak potom spořádku myslím, že spíš jako, to, že královna má chránit krále, to se jako, to by mě zajímalo, jak to máte vy teda jako v tom partnerství. Ne, já se představu toho krále, jíte tam u vás doma. Který může udělat každý krok na všechny strany, ale jenom jeden. Takže vy ho musíte chránit. To by měl se, někdy bych chtěl být tou mužkou krále. A krále sleduje, jak chráníte toho krále. Protože samozřejmě ty šachy, jako takový, tam je to spíš o tom, že je těch strategií jsou mraky, jo. Ale v zásadě jsou tam spíš jako ty pěšáci od toho, aby rozvíjeli určitý druh pozice. A potom jsou tam koně a střelci, jo. Jejichž hlavním účelem je jako vytvořit určitý pole, který chrání jak krále, tak královnu samozřejmě. Ale je možný přijít o královnu a ještě neprohrát celou hru rok. Jako to je právě to zajímavé, že král prohrává ve chvíli, kdy právě nemá ani jedinou možnost, kam se může pohnout.
Dokonce bych řekl, že to manželství jako lezí, kde připomíná. Královna už tam dávno není. U černého krále řádí bílá královna. Černá byla obětovaná. Ale jinak si myslím, že zrovna na šachy se můžete podívat jako na úžasný projekční plátno, kde se ty archetypy fakt pohybují velmi zajímavě. Už jenom to, že jsou tam ty bílí a ty černý. Takže tam je určitý typ struktury, ale přitom je poměrně moc kreativní. Tam vlastně můžete, to není jako takový ty hry, kde můžete dělat ano, ne, nebo já nevím, co prostě, ty školky. Tohle je zajímavější. Mnohem zajímavější. Ale život je ještě daleko zajímavější. Šachy si myslím, že se tomu jenom jako vzdáleně můžou přiblížit. Ale mě třeba říkal Česmír Kopecký, o kterém se moc neví, že byl na úrovni velmistra šachovního. A to bylo ještě předtím, než dělal v té tvůrčí skupině v televizi. On říkal, že musel toho nechat, protože jemu se už lidi proměňovali v šachový figurky. Takže je normálně metrem a prostě král za král, pešec, střelec. Prostě. A když viděl, že už tímhle tím způsobem je tím vlastně posedlej, tak byl natolik soudnej, že toho nechal. A pak myslím, že pár let hrál velice dobrý šachy v televizi. Díky němu myslím, že ta jeho tvůrčí skupina opravdu, že ještě jako něco vznikalo tam, něco ještě. Už je, pak ho teda vyštípali, no? Právě protože televize není od toho, aby tam něco vznikalo. A měl by někdo něco i k věci? Já mám asi jenom takový, že to je vlastně super, přesně, že o konstituce všechno takhle, jak to běželo, tak já úplně jsem zažila za poslední týden, jako to, co povídáte. A viděla jsem úplně skvělý film, jmenuje se to Chloe a Theo. Je to o Eskimákovi, kdy oni nahoře na tom severním pólu prostě zjistí, že jim tam tato jako ubývá a vyšlou jednoho opěmu letenku, aby zařídil tady u nás na jihu, že musíme změnit způsob života, že to taje let jako. A on teda dojede do New Yorku, hledá ty naše stařešiny, kterým by to šel říct. A pak jako objevuje tu absurdnost toho světa, že to tady vlastně není komu jako říct. A nakonec se stane to, že teda objeví se taková jako akční žena, která jim pomůže skrz nějaký ty zelený firmy jako zprostředkovat nějakou schůzku. A oni jdou do mrakodrapu. A on jde pěšky, 62 pater, takže jako mine schůzku. A nakonec teda jako z toho nějaký výsledek. Oni to jako oslaví. A dojde k tomu, že ona mu koupí nový boty. A má své nový tenisky. A jde tím New Yorkem. A oni ho přepadnou a zabijou ho jenom kvůli těm botám. To je jasné. Ale super jako film, no. Přesně tady opět daleko víc o nás, než o těch Eskimákách. Jako ono, já mám teda taky rád jeden film, který se tohle trochu dotýká, který se jmenuje Životní nezbytnosti, nebo Nezbytnosti života. Je moc krásný. A vypráví o Eskimákovi, který žije někde právě za severním polem, někde v Kanadě. A oni, jak už tam ta civilizace zasahuje, myslím, že to byly takový 50. roky, se zná podle toho filmu, jak tam ta civilizace zasahuje, tak oni tam občas přijedou lodí udělat jim lékařské vyšetření. Oni přijdou na tu loď, tam jim něco dají na krk, pak je nějak vyšetřujou, na to jim dávají různé jako zprávy o tom vyšetření. A on je tam, on, jeho žena a jeho dvě děti. A když chtějí zase z té lodi odejít, tak oni jeho zastaví a řeknou mu, ne, ty nemůžeš už jako na tu pevninu. A on říká, jak to, že ne? No, teď ty pojedeš s námi, protože jsi nemocnej a my tě budeme léčit. A co moje žena, co moje děti, kdo se o ně postará? To není už tvoje věc. No to tě nemusí zajímat. No, teď najednou je v nemocnici, poprvé v životě urejš špagety, to nikdy neviděl, nevím vůbec, co s tím má dělat. A tam je s ním na pokoji takový klusťoch, takový prase tlustý, i když je to blbý.
který když ho vidí, jak neumí jíst ty špagety, tak prostě se tam začne smát, jo? Takový ten pitomec přesně, ten reprezentant vlastně tý tuposti jako toho světa. A on tak postupně nikomu nerozumí, jako nic nechápe, oni tam něco dělají, jo, hrajou nějaký hry, to on vůbec neví nic. A propadá se víc a víc do depresí. A potom se už rozhodne, že chce prostě zemřít. Ukáže se teda, že to je tuberkulóza. On už se potom jenom zemří, takže se sebere tam odsud, odchází pryč a lehne si tam někam do sněhu a prostě chce to takhle jako ukončit. A je tam taková sestra, řádová sestra, která se o něj taky stará, která je trošičku taková jako vnímavější. A když ho odvedou zpátky do té nemocnice a tam ho vlastně zachraňujou, aby teda nějak jako žil dál, že to není jen tak, jako, aby někdo si tady umřel v nemocnici, tak si ta sestra vzpomene, že vedle v nemocnici je kluk, který mu je asi 12, který je tenhle ten inuita, a že by snad mu mohl rozumět, no? Že by aspoň si s ním mohli říct, jako, co vlastně se děje. A že on, když se probere, tak leží v té posteli a tam sedí ten inuita a dají mu syrovýho lososa. Ten inuita říká, u nás, když je někdo nemocný, tak mu dáme syrovou rybu. Tak on se probere, tady vidí inuitu, zase se si s ním povídat a do toho jí tu rybu a pak položí tři otázky a dostane tři odpovědi a tam mě ten film úplně dostal. On mu říká, říkal jsem si, odkud je ta voda, která teče tady, když otočím tady tímhle kohoutkem, jako, ta voda je sebere kde? No, ta je z řeky. Aha. A to hovno, když takhle páchne do toho záchodu, tak to jde kam? A ten kluk říká, no do řeky. Jo. A ten losos tady odkud? Ten je z řeky. On si teda nechá zkazit chuť samozřejmě, ale tam se mi to zdálo, ta indiánská lapidárnost. Jo? Já jsem to teďka zrovna nedávno říkal a je to hrozně zajímavý pro mě teďka taková jako čerstvá historka zase z toho setkání těch indiánů a těch toho našeho právě háčku, jo? Kde přijde misionář, to je taky vždycky, to mě fakt baví, jo? Prostě misionář. Přijde někam k indiánům, protože jsou to blbci, a musí je učit o tom Ježíšovi, protože to je zachrání. Ve středověku vedli dalekosáhlý debaty o tom, jestli Sokrates může do nebe. Shodli se, že ne. Máč nebyl pokřtěný. Já si vždycky říkám, jak dlouho by ten Sokrates v tomhle nebi asi vydržel. No a vlastně tady ta příhoda je o tom, že ten misionář přijde k těm indiánům a začne jim vyprávět o tom Ježíšovi. A teď oni se v tom snaží nějak vyznat. A pak říkají, Ježíš, to seš ty? Ne, já nejsem Ježíš. Takže ty mluvíš se Ježíšem? Ty jsi mluvil se Ježíšem? Ne, já jsem nemluvil se Ježíšem. Že ty nám vyprávíš o Ježíšovi, ty nejseš Ježíš a nemluvil jsi se Ježíšem. Ne. Takže tvůj otec mluvil se Ježíšem. Ne, můj otec nemluvil se Ježíšem. Takže děda tvůj, ten mluvil se Ježíšem. Ne, ani můj děda nemluvil se Ježíšem. U nás není nikdo, kdo by někdo mluvil se Ježíšem. Aha, takže ty nám vyprávíš o Ježíšovi, se kterým nikdo nikdy nemluvil. Ale řekl, tak proč nám teda o něm vyprávíš? A on říká, no protože on mi hrozně pomohl v mém životě. Já když jsem měl těžký období, protože můj přítel spáchal sebevraždu, já jsem měl strašný z toho deprese a Ježíš mi tehdy nesmírně pomohl. A indiáni říkají, počkej, ty přicházíš ze světa, ve kterém sami sebe zabijíte. No, bohužel, takové věci se u nás dějou. Už nemluv o Ježíšovi, už nám o něm nic nevypráví, prosím. No, tam bych řekl, že už jako jsou dál. Už jsou dál, ale myslím si, že právě je to krásný příklad toho, té neexistence toho háčku. Protože ten přirozený přírodní člověk, stejně jako to malé dítě, okamžitě pozná, že něco není v pořádku. Prostě, jo. Vykládáš o Ježíšovi, nikdo z vás ho nikdy neviděl, tak proč nám ho nevykládáš? Prostě, no. Že mi pomohl. Depresí se kamaráda vraždí. Jo. U vás se vraždíte. Jo. Že tohle Ježíše, prosím tě, to nás fakt nezajímá. Jo. A pak prý tam je ještě, jak právě ten přírodní instinkt těch lidí je přesný. On tam něco začal povídat.
a rozčiloval se u toho a zvyšoval hlas. A indiáni najednou, a proč ty zvyšuješ hlas? No, protože to je přece hrozná věc, takové věci se dějí u nás prostě šílený, příšerný, jako koncentrační tábor, je tak, atomová bomba. No dobře, ale to nám klidně říkají dál, ale hlas nezvyšuje. To přivolává démony. My prostě v pohodě přivoláváme démony. My v pohodě, to nám vůbec jako nepřekáží. Tak se divíme, že sedíme na atomové bombě. Prostě vstávají, lehají, vstávající, lehající, prostě atomová bomba přítomná. Ale hlas v pohodě zvyšuje, koukáme na to, jak si lidi podřezávají krky, prostě jak po sobě střílejí a vybuchují bomby. A ještě tomu říkáme komedie. Tam si myslím, že došlo k té ztrátě. No, a myslím si, že tady je úplně nejhorší, tato ztráta. Ten, jak říkám, ten, kdo je neurotický, ten jasně říká, že už to nezvládá. Ten říká, já už to nedávám prostě. Proto už je v tom procesu. Vlastně v podstatě ozdravným. Pokud ho teda nedopujou a nějak ho nepřipoutají k tomu lůžku a neudělají z něj ten případ, že? Ale taková ta jako běžná realita, nevím, jestli to není ten jeden velký háček. Jakože tomu říkáme realita, nebo dokonce někdo tomu říká život. A nevím, co to má společného se životem. A vždycky je to dobrý, na těch indiánech se to líp ukáže, že jak nejsou právě zaháčkovaní. A jak se ten film jmenuje? Chloe a Theo. Tak já zkusím se... Jako fakt super, protože on tam vlastně předtím, než teda vyjde k té smrti, tak on tam tak úplně s tím čistým, přesně tím projevem toho bytí, jenom jakoby pronese větu, kdy řekne, že aha, je čas se vrátit domů a říct těm mým lidem, že o tu půdu přijdeme. Ano. Ale úplně jako vyrovnaně, úplně prostě, a no, super. Tady je taky moc krásný jeden moment. Je on, když je na tom severním pólu, v té krajině, kde je vlastně jenom led a taková placka, tak on tak tomuhle mladému klukovi pak řekne, že on nemá rodiče, ten mladý kluk, a on říká, hele, já se tě adeptuju a já tě pak, až se uzdravíme, tak tě odvezu tam a já mám dvě dcery a ženu, tak budu mít ještě syna, to bude dobrý. A ten kluk mu pak říká, víš, já jsem to tam v životě neviděl, jak to tam vlastně vypadá. A ten Inuita říká, naše země je nádherná, žádné stromy ti nepřekážejí ve výhledu. Tak má ještě někdo něco? Já bych se chtěla zeptat na kauzalitu, v roli, jakou hraje roli v tom zesílení a zešílení, protože mně připadá, že kauzalita je taková, řekla bych, utkvělá myšlenka naší civilizace, jestli bych, jako připadá mi to tak, možná to tak úplně není, ale jaký na to máte názor? Já vám rozumím, no, to je, a myslím si, že to je jeden z velkých problémů, který právě brání účinný terapii. Protože z důvodu, který teďka asi nemá cenu obšírně vysvětlovat, se proměnilo lidský vědomí v průběhu posledních 2000 let z vědomí, který samozřejmě sice vibrovalo na snový úrovni, takový nějaký alfa, ale nebylo lineární. Ten přírodní člověk, stejně jako malé dítě, je schopný vlastně mít periferní pozornost a vnímat všechno vlastně zároveň. A nic z toho nějak racionálně neupřednostňuje a ani to neoklešťuje právě tím tou představou toho, že tohle se děje proto. A toto je příčina tady toho, jo. Ještě Číňani jsou v tomhletom poměrně daleko, protože říkají, ten taoismus říká, že následek si vytváří svou příčinu. Jo, v tom jsou, myslím, trochu dál a blíž té skutečné realitě. Zatímco ty 2000 let toho vývoje, který jsme prošli, způsobili na jednu stranu schopnost, která tu ještě nebyla, nebo možná tady byla před zánikem nějakých civilizací, ale tam, kde vidíme my historicky nějakou kontinuitu, tak tam opravdu tato schopnost jako není nalezená a je to schopnost koncentrovat svoje vědomí a pracovat se svojí pozorností tak,
že dojdu z bodu A přes bod B, C, D až do bodu F. Například. A to tvoří ta linearita, to vlastně vytváří tu iluzi té linearity, protože mi to říká, že když udělám to, tak potom se stane to, když udělám to, když se stane tohle, tak pak můžu udělat tohle a tak dále. A vlastně řetězec příčin a následků je tímto způsobem sledován a redukován, což bych řekl, že není úplně špatně, ale mimochodem řada duševních poruch je způsobená i tím, že člověk žije pouze a je donucen žít pouze v tomto typu vědomí a v tomto typu pozornosti. Říkejme tomu třeba zaměřená pozornost, koncentrovaná pozornost. A je mnoho lidí, kteří nejsou schopni relaxovat právě z toho důvodu, že tu pozornost nejsou schopni uvolnit. Aby se dostali zpátky do té nelineární části světa, ve které v pořádku probíhá vše zároveň. A proto právě ten koncept té linearity, který, jak, proto jsem tady říkal ten příklad o tom dětství, když se terapeut se svým klientem dobírá určitýho momentu, z něhož se lineárně odvíjí jeho problém, tak můžou nabít iluze, že to je to řešení. Samozřejmě, že potom jsou dost překvapení, když už to tak všechno mají vysvětlené, tak se ten stav ale nemění a nezlepšuje. Ten člověk dál je nemocný, dál je neurotický, dál se trápí a jaksi jediná změna je v tom, že už to má vysvětlené. To se mi moc líbí a myslím si, že Woody Allen je v tomhletom geniální mistr. Jo, kde vidíte ty chytrý neurotiky. Všecko si vysvětlí, všecko okecají. Ale nic se nemění, neuroza zůstává. Neuroza nikam vlastně neustupuje. A myslím si, že tenhle ten omyl postupně bude opouštěn a je často už opouštěn ve prospěch návratu k něčemu, co bych označil jako komplementaritu. To znamená něčeho, co se děje zároveň všude. Myslím si, že zajímavé je, že ty vědy, takový ty exaktní, se tomu blíží teď jako nejvíc, protože třeba subatomární fyzika dochází k takovým zjištěním a v současné době mě hrozně nejvíc mě pobavil a potěšil ten Hawking, myslím, který ještě předtím, než zemřel, tak nějak začal postulovat tu teorii těch paralelních vesmírů a říká, že to je jediné, co může vysvětlit tuto realitu. To, že existuje množství paralelních vesmírů. Jo. A já jsem o tom mluvil nedávno s jednou klientkou a říkal jsem jí, že se ptala na minulý životy, já jsem jí říkal, minulý životy, podívejte se na to tak, že prostě teď jste sice tady, ale zároveň jste ve všech svých alternativních životech, který jdou odsud do minulosti a stejně tak jste ve všech alternativních životech, který jdou odsud do budoucnosti prostě. Vy se spíš ptejte sama sebe, proč jste zrovna v tomhle, takhle jako. A ona říkala, tohle si myslím už dlouho, to protože to vám řekne duše, to vám neřekne rozum. A duše vám to v pohodě sdělí. A mně se hrozně líbí jeden z těch modelů toho vysvětlení, protože samozřejmě jde o to, aby tyto dva koncepty nešly jeden proti druhému, ale abychom našli jejich propojení, že jo. Jinak je to zase nějaká nesmyslná konfrontace. A jestliže současní fyzikové říkají, že je jim divný, jak to, že dvě částice, které jsou od sebe nekonečně vzdálené, se pohybují synchronně. Váč jako psycholog to zjistí dřív, že existuje nějaká synchronicita. On si toho všimne dřív, jo, že se to děje všechno současně. Ten fyzik na to má tu laboratoř. A taky si toho tam všimne, že má dvě částice a chovají se zcela synchronně. A to vysvětlení, které nabídnul nějaký, myslím, že to byl právě fyzik, se mi nesmírně líbilo, protože říká, když se podíváte přes roh akvária na pohyb ryby, je to jedna ryba, ale přes roh akvária vidíte dvě. Každá je v jiné pozici, že jo? Ale chovají se zcela synchronně. To je to, co vlastně říká ta Inelie, že jo? V momentě, kdy se vyváží temnota a světelnost, tak musí přece člověk dospět k tomu bodu, ze kterého se tato dualita zrodila. Tam si myslím, že vlastně je to účinný vyléčení, pokud by člověk k němu opravdu byl schopný dospět. Tam se opravdu může vlastně vyléčit, protože může připustit, že stejně tak tady existuje linearita,
A stejně tak tady existuje synchronní vesmír a jeden nejde proti druhému. Pouze my jsme zvyklí z té nelineární jaksi části vesmíru si vybrat tu jednu linii, to jak říkám prostě, kdyby býval ten otec tenkrát nepřišel opilej z práce, tak já jsem se nemusela bát mužů. Skvělý vysvětlení. Přesto, jak říkám, utrpení nikam nemizí. A já jsem tyhle těch příběhů slyšel opravdu mraky. Jo? A Jung jim říká, že jsou reduktivní, že právě neotvírají ten prostor, ale jsou reduktivní, protože vrchol byl jedna paní, která říkala, že muži jsou svině, protože ona se počurala v autobuse, neboť řidič ji nezastavil, když ona to potřebovala. Ale to se jí stalo prostě v jejich 15 letech, ale jí už bylo 50. A fobie z mužů jenom narůstala. Vysvětlení to bylo perfektní. Neřešilo to vůbec nic. Takže takhle se domnívám, že se to děje. Jo? Že vlastně tím, jak se propojuje ta levá hemisféra a pravá, takže dochází k té vyšší kvalitě. Vlastně zase bych to řekl tím slovem té Inelie Benz, že se vlastně navyšuje ta frekvence. A to bytostný já tu frekvenci vždycky navyšuje, že? Protože to je jeho podstata. Tak jo, přátelé, asi se rozjedem, páče, za chvíli na sebe nevidím už. Ano? Ne, pardon, mě strašně svítí to. Jo, já jsem něco. To jsi říkal, že tak divně, jako si říkáte to slovo. Nezvykle. Jenom takovou úvahu nemůže být ve smyslu nomen omen, vlastně veselý pan Jarda Dušek, kde má to už předestřeno, že má tu duši v jménu. Jasně. Že už to bylo možná daný, že se bude zaobírat tou duši. On to vždycky, to je jedna věc, a pak on říkal, že vždycky to říká Jaroslav, je ten, kdo je slavný svou jarostí. A je fakt, že někdy je to jako iritující. Nestrácí ten humor. Takže já se pánovi ani nedivím. Až pak vám nezbyde, než taky navýšit vibraci. To je zajímavé. Já jsem o tom taky vždycky přemýšlel, že ten Dušek. Já zase mám příjmení Knotek. Jo, a to není ani Knot, ani Knoteček. Středně velký Knot. Jednou mi někde podával svíčky, říkal, hele, mám 100 svíček, jsou skvělý, prostě já dám tě za korunu. A říkám, to je takhle levný svíčky, 100 svíček, jako, tam bude nějaký zátrhel. A on zapomněl do něj dát Knot. A to jsou svíčky, že? A svíčka bez Knotu trochu nedává smysl. Takže to světlo je tak akorát. Jako. Musí vás někdo zažehnout. Pardon? Musí vás někdo zažehnout, když to tady knotek. Jo, to je. Toho je tady olympijský oheň. Já se zeptám, jestli byste se mohl trošku zmínit o panu Kafkovi, které jste jmenoval. Teď je to, myslím, aktuální docela. Právě. Zajímá váš názor na něj. Já jsem se s ním setkal vlastně relativně nedávno a nejdřív jsem o něm slyšel od Jardy, že něco jako spolu dělají, že léčí ty rakoviny. Takových lidí je relativně dost, by si člověk řekl. Vladimír Kafka, léčitel, který ku podivu uměl opravdu ty rakoviny nějakým způsobem vyléčit. Já jsem ho pak i viděl při práci. Protože u nás jedna paní, která tu rakovinu měla, já jsem tam zprostředkoval setkání, bylo to velmi zajímavý a inspirativní, protože mě připadal jako laser prostě. Že on to říkal, že pokud jako člověk má tenhle ten problém, tak se to pozná na jeho světle, to světlo vždycky je tak zatemněný. A on přesně, týhle tý paní říkal, jí se to týkalo hodně jako ty druhý čakry, řeklo by se, druhočakrový problém. A on říkal, to víš, no ta druhá čakra, ona je spojená s tou šestou, že jo. Ta voda musí proudit, když neproudí, tak je tam bahno.
Takže ty tady máš to bahno, to se musí uvést nějakého pohybu, ale ty to bahno máš i tady. Jako. A ona říkala, no já už se jako měním, já už dělám jako jiné věci. A ona říkala, ne, tohle jsou keci. To jsou keci. Neměníš vůbec nic. No jinak by to nemohlo přijít po druhý. To jsou jenom řeči. No ale já už jako tohle, ne, vůbec to, mě to ani neříkej. Ani mi to neříkej, to vůbec mě to ani nezajímá. To je tvoje věc. Je to tvoje nemoc, tvoje poselství, tvoje věc prostě, jo. Jako takhle na mě působil, jako laser, který mu můžete lhát, jak chcete, ale já občas to i u těch, já to mám, to třeba dělám jinak, jo. Já ty lidi klidně nechám. Jako. Je pro mě zase cennější, když se na to přijdou sami. Já taky nestojí krok před smrtí. Jo, to je výrazně jiná situace. Takže pro mě je vždycky hodnotnější, když si ten člověk to objeví sám, než abych mu to povídal. Jo. Navíc stejně mu to řeknu nějakým svým jazykem a on si to bude muset složitě překládat. Zatímco ten Vladimír to dělal takhle. A musím teda říct, že já když jsem ho viděl úplně poprvé, tak jsem měl okamžitě pocit, že se známe od jak živa. Prostě. Jo. To bylo zvláštní. Jo. To bylo nesmírně jako silný dojem. A ještě v tomhle případě to bylo teda specifičnější, protože on ten dojem měl taky. Ono, bohužel často se stane, že někdo tenhle dojem má, a ten druhý právě ne. A to je nedorozumění. Někdy poměrně jako silný nedorozumění a je obtížný takový. Ale tady to bylo vzájemný. Takže jsme občas spolu právě chodili na pivo a probírali jsme různé věci a mě vždycky vlastně v určitém pohledu fascinovalo to, já bych tomu řekl vlastně jakýsi druh, je raketový energie prostě. Jo, opravdu, to, ty, ještě ten Beran, že jo, opravdu jako průrazná, silná, přímočará energie, jo, velice, velice pronikavá. A i mě potom zaujalo, když mi třeba začalo říkat nějaký metafyzický věci o Atlantidě a o nějakém stěhování té národu, jo, o čem si tak člověk může přemýšlet, a on to jako tak říkal takhle, prostě jednoduše. A pak bylo zvláštní, když mi řekl, že končí s tou léčbou, že nebude dělat jako léčení, protože řekl, že ho to vlastně vysává, že ho to unavuje a že mu to taky přijde vlastně už furt dokola. A řekl, že bylo zajímavé, že ten den, kdy řekl, že to přestane dělat, tak mu nějaký člověk nabízel 100 000 za jednu konzultaci. Říkal, to vlastně je dobrý, jako, ta synchronicita, to je skvělá. Jo, že okamžitě prověří sílu toho rozhodnutí. A vlastně mě ještě, jako, pak musím říct, že já jsem s ním mluvil, on umřel, myslím, v úterý a já jsem s ním mluvil ve čtvrtek a ještě asi 14 dní předtím, už těch 14 dní předtím mi říkal, že mu není moc dobře, ale že ještě ty případy, který má, takže jako dokončí. A když jsem mluvil s lidma, který s ním žili přímo doma, to jsem já od něj, my jsme se moc nebavili profesně, my jsme se bavili spíš osobně, tak jsem se dozvěděl, že ty poslední případy už probíhaly tak, že po dvou konzultacích ty lidi byli zdraví. A ten poslední byl takovej, že někdo přišel s těžkým lékařským nálezem, po jedné konzultaci šel na vyšetření lékařský a měl čistý tělo. Nebylo to tam. A právě když o tom mluvil prostě se svojí rodinou, tak říkal, hele, mě už to začíná být jako divný. A ta jeho žena mu říkala, no takhle myslím, že to dělal Ježíš nějak, ne? Říká, hele, nežertuj, o takovýchhle věcech se nežertuje. No a když jsem si měl úplně naposled, tak jsem měl, to bylo strašně pro mě zvláštní pocit, protože měl, jako neměl tu jiskru prostě. V tom oku neměl tu jiskru. Já si říkám, co je, jako jo? Vrtalo mi to ještě hlavou, ještě jsem mu dva dny poté napsal SMS-ku, Vláďo, drž se. A on napsal, držím basu, to je jasný. A dva dny na to byl mrtvý. Proběhlo to velmi rychle. Ještě... Tak starý? 53. On se akorát těch 53 dožil. 55 a 2 měsíce, myslím. A on, protože on je Beran a myslím, že umřel někdy zhruba krátce po těch narozeninách, tuším. Ale zajímavý bylo, nesmírně zajímavý na tom bylo, že ta rytířská energie prostě vydržela až úplně. Že to je totiž to zajímavé, jako by ta smrt byla
tím razítkem prostě, jo. Že může někdo říkat si každý, co chce. A pak se prostě podělá, jako, když ta věc přijde opravdu. A von Prey měla, ta jeho žena měla svátek, šli slavit ten svátek, on měl v ruce kytku, vyšel domů, směrem ke dveřím, řekl au a upad a prostě za velmi krátkou chvíli byl mrtvý. Ty doktoři ho nějak oživovali a to už celkem bylo jako asi zbytečný. A já jsem potom o tom mluvil ještě s lidmi, kteří se na to dívali z té druhé strany, jako by s tím takový, řekněme, právě neviditelný. A měli úplně stejný pocit jako já, že on byl jako ta raketa, která už je fakt připravená ke startu prostě. A skutečně ho tady jako nemohlo asi už nic udržet. Jeho tady už asi toho moc nezajímalo. Ho stál, asi to taky už viděl, všechno se tak jako motá furt dokola. A on není ten typ, který ho by tohle jako zajímalo. A dokonce ten jeden léčitel prý řekl, že zemřel vlastně láskou, jo? Že prostě jako odlít. Prostě odlít. No. A je to. A nějak jako bez nějakých dramat. Takže takhle to vnímám já. Já se prostě domnívám. Někdo by mohl říct, že to třeba je chyba, jo? Ale tenhle ten léčitel jasnovidnej zároveň řekl, tak si zkus představit, že on by se tady víc kotvil. Stal by se z něj zarudlej, nebo nerudnej, naštvaný, nakvašený chlap, který ho serou lidi, protože jsou to debilové. Proč jako? Proč si kazit vlastní vodu? Tady tím. No, když to není jako v rámci jeho, já bych tomu řekl, jeho zájmu, jo? Prostě jeho to nezajímá. On takhle jako tady si něco udělal, vyzkoušel, zrealizoval, prošel. Takhle to vnímám já, jo. Já jsem pak ještě nějakou dobu s ním byl dost v kontaktu, myslím, že se to pomaličku jako uvolňuje a zdá se mi, že zvolna tak jako on si odchází nějakou svojí cestu za svojí realizací. Asi už nemohl všechny vyrazy, co chtěl. Já si spíš myslím, on se ho prý na poslední besedě, kterou měl, tak někdo mu říkal, co pro tebe znamená tělo, že to je hrob. No, co pro tebe znamená smrt, to je vysvobození. Jo, jako na tom už to můžete vlastně vidět, jo, že někdy už to tak jako ta duše je vlastně připravená. Ta mysl samozřejmě, že ne, den předtím byl u nakladatele a jednali o nějakých knihách a jo, on měl ty své plány a dopsal knihu, ale už něco v něm už to vědělo a můžu vám říct, že já jsem byl nejvíc zasažený tím, že něco ve mně to taky vědělo. Já nemám ve zvyku psát SMSky, chlape, drž se. Vůbec to nedělám. Ale já jsem se najednou se mi to vracelo. Říkal jsem si, to už bylo něco tam bylo jiného prostě. Jo. Což pro mě bylo teda silný, ale bohužel tyhle zážitky někdy mám. Jo, že potkám člověka, jsem viděl Petra Lébla 3 dny před jeho smrtí, jsme ho potkali někde na festiáku, někde vnitře. A já říkám, ten už je úplně jinde. Vždycky byl divný, ale už je to blázen. Prostě, no. A 3 dny na to se pověsil. Bohužel nemůžu říct, že bych byl nadšený z týhletý, jako tady z tohohle. Ani nevím, jestli to je úplně dár. Můžu se zeptat, prosím, k tomu panu Kafkovi, jestli ty léčitelské schopnosti se u něj projevily až po té, co si vyléčil, nebo já nevím, co si vyléčil, měl cukrovku údajně, pak přišel o tom, že jako relativně mladý, tak jestli to přišlo potom, nebo ještě předtím, nebo v průběhu ty nemoci? Ne, já myslím, že tam, on víte, on si to málo kdo asi dovede představit, ale já jsem to taky nevěděl, protože jak říkám, my jsme o těchto věcech se v podstatě nebavili, jo. My jsme se bavili o určitých, jako v jakýsi nadstavbě vlastně, ale mě to řekl až Jarda, po té jeho smrti, on mi řekl, že když mu bylo 10, tak si furt stěžoval na to, že mu je špatně a že se necítí dobře. A doktoři říkali, jo, on je hyperaktivní, furt běhá, tak je unavený. A on potom skolaboval v těch 10. A když mu konečně udělali pořádný lékařský vyšetření, tak řekl, že má cukrovku tak zanedbanou, že do roka umře. Takže on od svých 10 let smrt byla jeho dennodenní partnerkou. Ne tak, že by o ní přemýšlel ve smyslu, jo, jednou to přijde. Hubelec. Za rok. No, pak ku podivu za rok byl furt ještě živý.
Jako znovu vyšetřili, řekl, no to divný, tak ještě 2 roky mu dáváme. No. Takhle to jako běželo. A naštěstí ta jeho máma byla poměrně dost normální, takže to, co ty doktoři říkali, že on nesmí dělat, tak to ona mu jako nezakazovala. Že on právě hrál fotbal, v 18. prý za Bohemku nějak kopal první ligu nebo co. Takže jako užíval si života dost, ale myslím si, že byl, že, to, že ta smrt byla přítomná v jeho životě prostě permanentně. A jako to, že poprvé, myslím, že vyléčil matku svojí bývalý ženy. To byl jeho první případ. Což svědčí o tom hrdinství ještě. Jen tak jako někoho vyléčil dobrý, ale prostě ještě jako matku svý bývalý ženy, která navíc ta žena mu ujela ty nohy tím autem. Jo. On jí nějak řekl, že se s ní rozchází a ona najednou za ním a šel někam pryč a najednou vidí, jak ona autem jde za ním a on si říkal, asi něco ještě chce. Tak se zase počkal na ní a ona mu najela autem prostě do něj. No. Takže takhle zůstaly nohy nějak, jako pak mu teda ohnívaly nějak, pak mu doktoři řekli, že mu to uříznou nějak v půli stehen, tak se odplazil z nemocnice a pak si myslím, že zažil něco, co je taky strašně důležitý, že padnul fakt až na dno a byl na nádraží mezi bezdomovcema. Tam ležel s těma nohama, s kterými postupně hnili a bezdomáči byli jeho parťáci. Byli kámoši prostě. No. A říkal, že jemu všechno dobrý v životě přišlo vždycky od žen a že jednou přišla kolem nějaká paní, co ho znala. Jo, ještě byl mezistav, že nějaká jeho známá si ho 2 měsíce u sebe nechala doma, jenže on jenom ležel na posteli a naříkal nad svým osudem. A ona mu řekla, hele, 2 měsíce jsem to poslouchala, už to poslouchat nebudu. A vyhodila ho. Pak byl na tom nádraží a pak šel okolo nějaká jeho známá, šla okolo a dala mu 1000 a řekla vládě, co blbneš ty tady děláš na nádraží. Spamatuji se, že se přece vůbec nepatří. A vládě si řekl, no to je vlastně pravda. Co já tady dělám a odplazil se. Pak teda mu ty nohy nějak amputovali, naštěstí nějak tak inteligentně, aspoň, že to bylo jenom v půli lítek, takže vlastně relativně to bylo jako v pohodě. A pak se mu vlastně otevřely tyhle ty léčivý schopnosti. On totiž, já jsem vůbec nevěděla, kdo to je, a na Facebooku se mi objevilo, že umřel, a ještě s tou okolností moje kadeřnice mi hlásila, měla jsem jít do Kolína, do Rakudný hory, na Kavku a on umřel, jo, byla z toho, a já, kdo to je, ne. A teď prostě jsem si ho vygooglila a zrovna mi padla přednáška o něm, která byla na téma smrt, něco, tak jsem si ji poslechla, byl to velký sympatiák, musím říct, mě se jako, přišel mi velmi pozitivní. To kurevník. A že ty maily říká, co chce, tak jako prostě byl to velký symbol. No a já jsem koukala na tu přednášku a strašně mě zaujalo, jak on tam říká, že je hrozně jakoby důležitý, jestli, jak je vlastně člověk nastavený a jestli v sobě má nebo nemá program smrti, že vyléčil nějakou paní z rakoviny, že paní teda radostně šla domů, že už se třásla raka, no a doma jí zabili její staré a současně i její dceru, takže jako v zásadě, ano, ano. Co se mělo stát, se stalo, protože ona ten program prostě v té hlavě měla. A teď je otázka, kdy ta smrt je vlastně třeba vysvobození, jako byla třeba i v případě toho pana Kavky, anebo kdy není, že jo? Já myslím, že vysvobození je to vždycky. Jako proč myslíte, že by smrt neměla být vysvobození? No já se trošku bojím toho, možná je to blbej předsudek, že když si prostě člověk hodí laso, tak že ho ta prozřetelnost sem příště vrhne zase vyvrženýho borvaně do těch stejných sraček, aby se to znovu zapakoval, aby to už po druhý neudělal, aby to tam do konce. No tak dobře, tak to je, dejme tomu, ale domluvíte o extrémním případě, kdy člověk jako si bere něco, co sám nevytvořil, že jo. Ale jinak smrt nás čeká všechny. No to jo, ale když přijde, že jo, v pohodě a od někud, tak fajn, ale takový to... V pohodě? Takhle, ona vám napíše. Náš zprávce 55 usnul a druhý den už se neprobudil. Jak jsme s manželem Křísy, dělali jsme masáž srdce, marně zavřela jsem mu oči před 2 lety, chtěli na mě... vykulený, no, tak a ten měl
ten měl prostě pohodovej život celou dobu, on to měl zakodovaný i v horoskopu, jo. Byl línej, vždycky mu přišlo nějaký dědictví, pozdě půjď, nemusel se vůbec snažit. Pak přišla mladá pivnířská vedoucí, která prostě prasátko, kup si, lepší auto tu máš, jo, mohla být jeho dcera. Vždycky mu prostě chodili, měl kliku. Byl strašně línej, tlustej, hulil, je v zdravě, nepil teda alkohol, ale přežíral se, byl línej na krok, no a taky prostě usnul a už se neprobudil, tak to si myslím, že jako za odměnu. No a vidíte, je třeba zajímavý, že na všechny věci se můžete podívat i z jiného úhlu pohledu. Protože pokud vím, tak na východě ty buddhisti říkají, že umřít ve spánku není ani trochu dobrý. Dokonce říkají, že to je úplně nejhorší, co se může stát. Protože nepostřehnete tu smrt. Pokračujete ve snu. A někdy to trvá velmi dlouho, než vůbec zaregistrujete, že to není realita. Nebo že to jako, že už jako člověk není živý. Jo. Je to jiný úhel pohledu. Víme, co v tom snu se taky odehrává, jestli ten přechod do té smrti, že jo, to nevíme, to poznáme až... Jak říkám, takhle to je koncept buddhistický. Jo? A myslím si, že to není špatný. Jo? Když se podíváte na z různých úhlů pohledu na určitý konkrétní symboly, tak zjistíte, že my je vnímáme nějak, protože jsme kulturně na to zvyklí. Sova je u nás symbol moudrosti. Pro Indiány je to duše bojovníka, který zradil. Nelíbí se jim, že lítá v noci a že není slyšet. No, ale rozumíte, jo? My jsme zasazeni do určitýho kontextu a rozhodně bych řekl, že na smrt je možno se podívat přinejmenším tak, a to si myslím, že platí univerzálně, že nás osvobozuje z našich iluzí a prostě je to osvobození. To osvobození z iluzí. Já mám hrozně rád ten film, myslím, že jsem o něm už jednou mluvil, Náš domov se to jmenuje. A to je film o chlapíkovi, který je lékař a má tu iluzi o sobě, že je lékař. A ještě má iluzi, že má nějakou důležitost. Že má rakovinu žaludku, mu nějak úplně nedojde, že najednou prásk, přikryjou ho florem a najednou se probere a vůbec není jako vážený pan lékař a tatínek. A tady majitel jedné manželky a dvou dětí a holčička už nehraje na piano prostě hezky jako. A on je to pohladí po hlavičce, jak hezky hraje ona na piano. Ne, ne, ne. Pěkně tam je v nějakém blátě, je to tam černý, on nemůže vstát. Všichni se od něj odtahujou, sebevrah, sebevrah. A to je skutečná realita, ve které on žije. Akorát je přikrytá závojem vědomí. Interpretace. Proto si myslím, že právě naopak zkoumat sny je dobrý, protože sny vám prostě nelžou. Kdyby svoje sny zkoumal dřív, možná by našel jakousi spojnici mezi tou svojí důležitostí a tím stavem, do kterého se dostal potom. A pak je tam mimořádně pro mě zajímavý moment, protože on vždycky, když končila mu šichta, tak tam seděla nějaká paní, který strašně bolela jí hlava. A on už jako odcházel a najednou sekretářka mu říká, je ta paní, čeká na vás. A on, no prdele, jako prostě už mám jako tady, čas ne, jako. No, pojďte. No. Tak se jí nějak věnoval, tam mu poděkoval. A on potom, když umře, tak prochází různýma stádiama. První je tady to bláto, ze kterého se dostane až ve chvíli, kdy se obrátí právě k té podstatě. Teprve tehdy k němu přijdou nějaké bytosti a ty ho tam odsud vlastně pomůžou dostat se do nějakých světelnějších rovin. A potom tam postupně on se aklimatizuje a zase se mu tam rozšiřuje to pole toho, jak on se pohybuje. A velmi mě zaujal moment, ve kterém on říká, já bych chtěl jako zjistit ty lidi, kteří jako na mě myslejí, s nimi nějaký kontakty. Jako. A jde na nějaký takový úřad, tam musí počkat, tak se ukáže, že tam jsou asi počítače. Tohle je rok, jako myslím, před druhou světovou válkou. Ale oni už tam mají počítače, oni říkají, my jsme tady trochu vepředu vždycky. A že teda na tom počítači se může podívat, s kým teda má ten kontakt a ten kontakt má jenom s někým, kdo na něj myslí. V tom smyslu hlubším. Jo, kdo se za něj třeba modlí. A tak rozklikne, jo. Manželka? Vůbec ne. Manželka už má jinýho chlapa, je ráda, prostě, že konečně má někoho, s kým se rozumí. Děti? Vůbec ne. Jsou spokojení.
s tím novým tatíkem si rozumějí. Vůbec na něj nemyslej. Jediný, kdo na něj myslí, je tahle paní, která tam posílá tu modlitbu. On je určitě někde v nebi, svatý muž, vždycky mi pomohl. Jo. Zase prostě vyléčený z další iluze, jo, kterou si tvoří někde v té hlavě o své důležitosti. Jo. A já si myslím, že to je vysvobození, nějaký proces. Ale nemusíme čekat na to, až jako odejdeme z toho těla. Můžeme se klidně osvobozovat už dřív. Jako. A musíme pasivně jako počítat ty roky. No, ještě 30 let. No. To odsedím u kanálu. Moje maminka říkala, vždycky jako pohádku, když jsem byla malá, říkala, že se rodíme a že nám dají takový kabát. A ten kabát je tkaný z náboženství, z myšlenek, z toho, jaký jsme, ke kterému politickému systému se strajíme a tak dále, tak dále. Jako to je všechno, už nám ten kabát připraví a dají nám ten kabát. A říká, že jestli chceš být člověk, tak se musíš sundat. Včas. Když s ním člověk sroste. To je krásná cesta. Určitě. Můžu se ještě zeptat vás na váš vlastní názor? Už je to jeden, dva případy. Minulý rok to proběhlo kluk, myslím, z Olomoucka, měl i nějakou firmu. Dělala s ním poslední rok, dva, i rozhovory nějaká novinářka. On předem provedl bilanční sebevraždu, že prostě nahlásil rok, dva dopředu, tehdy a tehdy končím s tím asi. Ten byl úspěšný, nebo ona do dneška nepochopila ani ta novinářka, proč teda plasla tu sebevraždu, až se to dozvěděla někde z novin, nebo jí někdo poslal parté. Tak jak, jestli jste o tomhle příběhu slyšel, už jsou myslím dva, že ty lidi byli poměrně v klidu, aspoň podle vnějších vzhledů asi, a přesto v klidu odešli z toho světa, předem naprogramovali, teď je ucílená cesta a jdu pryč. Ani se s tím nikde jako pak nějak nechlubili den předtím. Jo. Víte co, já znám těch případů víc a spíš mě zaráží, a myslím si, že to je signifikantní, že to dělají už třeba děti. Já znám případ 12-letého chlapce. Konkrétní případ, který jsem mohl analyzovat jako velmi podrobně, který poslední dva roky si psal se svýma kamarádama, o sobě už mluvil jako o oběti, a hovořil o návratu do světla. O návratu do světla. A dokonce vám musím říct, že když jsme s tou jeho matkou konzultovali, tak já jsem měl velmi silný pocit, samozřejmě nehmatatelný, ale pocit, že on tam nějak jako je a že mi sděluje, mně šlo, víte, asi na to něco může být, že on tam je a říká mi, já jsem do té tmy toho systému, toho soukolí systému, chtěl vníst jiskřičku světla a já jsem jí tam vnes. A měl to všechny znaky bilanční sebevraždy. Dokonce to bylo vyhodnocené jako nehoda a ten řidič toho vlaku, bláká lokálka, šel pak za tou matkou a řekl jí, to nebyla nehoda. On šel proti tomu vlaku a v poslední chvíli se na mě usmál. A já ho mám furt před očima a já vám to musím říct, protože jste jeho matka. A pak ona začala teprve pátrat a rozkryvat celý ten příběh. A mě teda, se přiznám, fascinuje tady to, protože bilanční sebevražda bývala výsadou starých lidí, kteří měli život za sebou, už neměli žádný síly vlastně. Teď si jako sedli ke stolu, spočítali si má dát i dál, vyšel jim hluboký mínus a pak už je čekala jenom LDNka. Takže to prostě skončili sami, dokud toho byli schopni. Ale že bilanční sebevraždu dělají děti, a lidi, řeklo by se, na vrcholu svých sil, je velmi zarážející. A myslím si, že je to zpráva o stavu téhle civilizace. A že ten člověk prostě říká, nebudu tady se toho účastnit, nezajímá mě to. Jo? Často jsou to velmi optimistické duše, které přicházejí právě s velikou vnitřní silou a s velikým vnitřním světlem. A prostě si řeknou, co tady budu jako, na co tady budu čekat? Až televize Nova začne vysílat něco jako bez reklam. Sem na to, prosím. Jdu světla. Těch případů znám poměrně dost. A já si myslím, že to vypovídá o dvou věcech. První je vyspělost těch duší,
vyzrálost těch duší a druhá je nesnesitelnost té reality. Určitá neúnosnost. A možná, já nevím, já nemá cenu nikomu mluvit do svědomí, já, jako můj osobní názor je ten, že to nutný není. Protože já si myslím, že z toho trochu vynecháváme toho stvořitele. Ale to je můj názor. Rozhodně bych podle něj nepoměřoval to, co někdo v tomhle smyslu udělá. To je naprosto jeho věc. A jak říkám, já jsem měl pro mě ten zážitek, že se tam objevil ten kluk a řekl, já jsem chtěl vníst kus světla do soukolí toho systému a já jsem ho tam vnesl. Pak se mi ještě potvrdilo, když mi ta jeho matka říkala, že měla sen, kdy ona furt samozřejmě najednou se s ním chtěla potkávat, měla sny, on jí to vysvětloval, říkal jí, já jsem to musel udělat, ty by si zůstala stejná kráva prostě jako furt, takhle to s tebou aspoň zatřáslo, teď se na sebe podívej, konečně něco prožíváš, konečně se s tebou něco děje, udělal jsem to mimo jiný pro tebe. A ona pak řekla, že samozřejmě pořád se s ním chtěla tak trošku jako furt ten syn, že jo. A poslední sen, nevím, jestli pak ještě byl nějaký jiný, tím jsme mi vlastně ukončili tu analýzu. Poslední sen byl ten, že ona za ním přišla do nějaký knihovny, kde on byl zanořený do nějakých prostě věcí, které si myslím, že pár lidí o nich má nějaké tušení, co to je, jako když se ty souvislosti vám jako otvírají a najednou jako jste vlastně, jakoby chápete něco, vidíte to. A ona takhle mu tahala za ten kabát a on vůbec jako ponořený, skoro jako kdyby ji nevnímal. Jo. Ale potom teda se odpoutal od toho svého ponoru, od té kontemplace a řekl jí, všecko jsem ti řekl, co jsem mohl, to jsem pro tebe udělal a už mě neotravuj. Já si jdu svojí cestou. Ty si taky běž svojí cestou. Z toho jako nemám z toho pocit nějaký katastrofy. Možná pro tu matku. Ale z něj jsem teda, z tohohle jsem měl pocit jaksi velmi silného a vyspělého ducha, který se sakramensky dobře ví, co dělá. Jo, nebo možná by to jako nebylo špatné řešení, že vlastně, když takhle člověk sleduje tu genocídu, kterou ty majitelé musí dělat chudáci tak jako dost klopotně, furt naráží na nějaký problémy, vždycky něco vymyslejí a ty lidi si to řeknou a zase to jako jim na to ne... Furt to musí to být složitý, jako. Kdyby ty lidi jim to usnadnili tady tím, že prostě jako... Jednoho dne? Prostě 8 miliard lidí. Přejdě na druhou stranu. A majitelé se probudějí a nemají jim to sloužit. Bodyguardi taky odešli. Co budeme dělat? Ale mimo jiný, jo, je třeba jako nesmírně zajímavý v této souvislosti. Mě vždycky zajímalo, jak tohle to vidějí ty hluboké duchovní nauky, včetně kabaly a dejme tomu těch gnostických škol, který se hodně zabývali těmahle obrazama. A oni říkají, přesně to, co říká ta Enelie, že tady nejde o žádnou konfrontaci světla a tmy, jo. Jde prostě o jejich vyváženost. A že samozřejmě ten kabát může přirůst tak silně, že se zatemňuje postupně celý ten prostor a že to může vypadat, že na té planetě, která je určená světlu, najednou se to překlápí do té temnoty. A že proto je velice zajímavý řešení, že právě obrovské množství lidských bytostí v velmi krátkém čase přechází do světla. Takhle už o tom mluvili gnostikové 200 let před Kristem. Že to je vlastně to řešení. To, co my označujeme jako katastrofu, je to řešení, protože se rychle vrátí zpátky do světla a srovnají ty polarity. Jo, jsou osvobozený od toho kabátu a všeho. Vždycky mě to vždycky přijde strašně zajímavé, jo? Když sledujete tyhle ty obrazy, které jsou tady tisíce let, a najednou se na ně podíváte perspektivou současného poznání. A ono to dává smysl. My máme hrůzu z toho, že tady bouchne atomovka a možná, že se to stane ve chvíli, kdy to právě bude jediný možný řešení. Myslíte, že je to odměna, jo? Já neříkám, že to je odměna. Já říkám, že když se podíváte na vesmír z toho nejzazšího pohledu, jako na cestu k vyvážení protikladnosti temnoty a světla, pak je zbytečný zanášet to peripetiema současného politického geopolitického systému.
Protože to je něco, co nám jenom zatemňuje ten úhel pohledu. Ale samozřejmě, že pokud jsme schopni to dělat sami, tady to, tak žádná katastrofa není vůbec potřebná. Jenom v pohodě prostě se to prostě uděláme, protože to udělat můžeme. A dokonce se to děje. Ale jako nemůžete zapomínat na setrvačnost sil, který to mají ošéfovaný. Jo? A nechtějí to pustit. Proč by to pouštěli? Lidi jim to vyhovuje. To je podobný, já vždycky si vzpomenu ten příklad, já nevím, jestli to znáte, když doděláte vlastně medicínu a rozhodnete se být psychiatr, tak ještě vystudujete k tomu, myslím, 2 semestry nebo 4, kdy teda máte jako psychiatrickou aprobaci a potom musíte udělat takzvaný kolečko, to znamená, že vás zavřou na 3 neděle do blázince, abyste věděla, jako o co jde. A tam se sepisuje smlouva a v té smlouvě je napsaný, po 3 nedělích, ať se děje cokoliv, tady prostě ta klika bude odevřená a prostě vy mě pustíte ven. Téměř ve všech případech ten samý člověk, se kterým podepisujete tady tu smlouvu, vám řekne, ty Jirko, jsi tady 3 neděle, ono jako vyplávalo docela dost věcí, ne úplně dobrých, nechceš si to ještě protáhnout? Téměř ve všech případech. A je to váš kolega. Znáte se s ním. Ale on má klíče. A vy máte jenom smlouvu, kterou jste podepsali. Mě říkala jedna známa o tom prostoru, kde máte napsaný Amor. A když projdete tu branou a otočíte se, tak je tam Roma. To je fištron nevědomý. Amor, Roma. Je to úplně to samý, akorát z jiné strany. A oni jsou na ty psychiatry trošku zlomyslený, víte? Já jsem tam byla párkrát navštívit známý a příbuzný. Přišla jsem mimo návštěvní hodiny a přesně takhle šprýmovali, měla jsem problém se o tamtej dostat. Ale víte, proč to vzniká? To je právě, proto to říkám, Amor Roma. Je to ta moc. Mm-hmm. A jakmile máte moc, proto se to vždycky říká, on má ty klíče. On má ty klíče. Já jsem dokonce jednou mluvil s chlapíkem, který tam ani není nějak zvlášť jako postavený vysoko. Dělá tam nějakou arteterapii. Jo? Skoro normální čičmunda jako já. A on tam měl nějakou přítelkyni, asi před ní potřeba trošku se jako prsit. A já jsem říkal, na té psychiatrii stejně musím ti říct, že to, co nechápu, je právě ta moc nad těma lidma. Že můžete někoho zamknout prostě, přivázat. Jo, jako... Já tomu nerozumím, nechápu to. To znamená, že nejsem schopný se s ním domluvit, že jo? A on říkal, hele, když teďka zavolám, přijde sanitka, odvezou tě tam a už se odsud ty dostaneš. A já jsem mu říkal, tak to udělej. To mě fakt zajímá. Pane, situace mě opravdu zajímá. Schválně. Ne, promiňte. Určitě. Já věřím, že všude jsou lidi. I na ministerstvu obrany. Ale to by člověk fakt nemohl žít. To by člověk opravdu zšíval. Ale víte co, já tohle já nežartuju. Já si myslím, že opravdu to tak je. Že jsou tam vždycky takový ty, který my víc vidíme. A ze kterých je jasný, že prostě kdyby tam byli jenom oni. Tak to je ta katastrofa. Nemůžou tam být jenom oni. Musí tam být ještě lidi, kteří mají nějaký srdce, nějaký mozek, jo, který jako... A možná, že tolik nejsou vidět. Jo, ale v ten moment určitý, když se podívíte na ten film Akta Pentagon, že jo, tam to vidíte, jo, že tady nějaký sráči prostě jako s tím nemůžou úplně si dělat, co chtějí, protože tam je pak někdo a ten to otiskne v novinách a oni sráči mu řeknou, to nemůžeš otisknout v novinách, protože to je zrada. A půjdeš bručet a vezmeme ti ty noviny. A pod ním jsou ty jeho zaměstnanci a ty mu řeknou, když to neotiskneš, tak my odcházíme. Jako. A on si to pak musí vyřešit. No a řekne, tak já to otisknu, protože já s tím souhlasím. A pak je tam nejvyšší soud a tam jsou taky lidi. A 6-3 se rozhodnou, že noviny mají sloužit lidem a ne vládě. Jo, že v určitém momentě vlastně se jako všude jsou lidi, všude jsou lidské bytosti, jinak by ten svět nedospěl do roku 2018. To bychom skončili někdy 300 až 500.
Ale já jsem říkal ten příklad proto, že si myslím, že ten člověk byl opojený tou mocí, respektive tou představou té moci. Že já zavolám lapiduchy, oni tě naloží do sanitky, odvezou tě do Bohnice, vole, a už se tam odsud nedostaneš. Vole. Rozumíš? Jako? A to je teda věc. Jako. To je velká věc. To je síla. To už seš někdo. No, můžu vám k tomu ještě něco říct? Abych potravala, tak mě... Já už končíme, už jsme vlastně skončili. Ale ta psychiatrická léčebna, jo. Já jsem tam šla na detox navštívit syna z prvního manželství mýho chotě, který měl jednu dobu trošku problém s drogama. A prostě skončil na detoxu, asi v 17 letech. A chodil tam na různé ty terapie. A on se jmenuje Honza. Honza Švárc, ten kluk. A teďka je v pohodě, zaplať pánu. A já tam přišla, teď tam doktor, já mu říkám, že jdu navštívit Honzu a on, počkejte tady, on je na nějaký ty terapii. A teď zavřel mě v takové místnosti a furt jako dlouho nikdo nešel. A už mě to bylo jako, jako podezřelý, že všude ty mříže tam a v těch oknech. A za chvilku přišel doktor, tak se omlouval, že měl nějaký to, že oni jsou pořád na té terapii a že brzo přijdou. A teď mi říká, no váš syn David. A začal mi líčit jako nějaký jeho příběh. Já říkám, já nemám za prvý syna Davida, já jsem Masecha, tady chlapce Honzy. A ne, vy máte syna Davida. Já jsem přijala navštívit Honzu Švárce, narozen tehdy a tehdy. Tady žádný Honza Švárc není. Vy máte syna Davida. A váš syn David jako na tom včera nebyl dobře a teď začala něco mlejt a já jsem jako, ty jsi se tak trošku vrosila, teď jsem jako začala cítit, jak mi začíná bušit srdce, teď vidím ty mříže všude. A teď ten doktor normálně přísám Bohu, jo, ať vysím, jo, ved asi 20 minut, takovýhle monolog, kdy mi prostě vykládal, snažil se mě prostě vstukerovat do palice, že mám syna Davida, který mu se zrovna nějak blbě dařilo. A že teda za chvíli přijde a v zásadě jako, ale to mi nevysvětlí, tak žádnýho mozu jako nemá. A jako jsem si říkala, tyjo, tady je fakt jako něco špatně. No a když uběhlo asi půl hodiny, jsem tak jako přemýšlela, mám mobil, nemám mobil, co budu dělat, kudy zdrhnu, to nebude tak jednoduchý. Tak pak doktor, něco se prostě stalo a on, ježišmarja, já se moc omlouvám, tady se vyskytla jako chyba, jo, skutečně je tady ten Honza, já jsem zapomněl, jako má tady kartu, takže mě odlifroval zase někam opatro vejš, kde taky samozřejmě mříže, pak teda jsem se setkala s Honzou, tak se mi samozřejmě ulevilo, tam ty ubrusy plastový, ty tam proudily kolem těch bílejch pláštích, ty zaměstnanci, co člověk teda neviděl, jestli jsou to pacoši nebo zaměstnanci, přelet nad kukačím hnízdem, opravdu jo, hold Formanovi. No, takže když jsem tam tak vypadla, tak jsem měla tak úžasný pocit svobody v tom areálu Bohnic, že já vůbec jsem se od tam tady dostala. A to ještě ten nebyl lapiduch, ale říkali, byste chtěla ven, no, to by chtěla, ale každý samozřejmě, jo, tak jako. Myslíte, že vás pustím? Tak příště přijďte o návštěvních hodinách, jo, jenom nedělejte na tom tady trošku jako okay. No, tak to bylo jako dramatické, na to nikdy nezapomenu, takže no. To jenom o té moci a zdravotnických zařízení. No, je to amor Roma. Záleží na tom, z který strany se na to díváte. A to je ta volba. Tak jo, přátelé, já myslím, že nebudeme to přetahovat. Mějte se moc krásně a celá možná.